Oni byli to rozhodně rozlicovali to. No, ale jako by to nešlo do toho... Je to za váš, jako by to nešlo. Jenom to nasměrovali. Dámy a pánové, dobré odpoledne. Jsem rád, že i přes tropické počasí, které láká daleko víc, například k návštěvě vodní nádrže Džbán, než tady tohoto sály, než tady je celku taky docela jaksi příjemné, ale rozhodně je to tady trošku čistější než ten Džbán. A o tom bude právě ta dnešní beseda Stav povrchových vod, i když musím říct, že když jsem u toho Džbánu, tak já musím říct pochvalu, že zřejmě přeci jenom u toho Hráta nebo kde jako ty vody nějak začaly čistit, takže třeba letošní stav Přešvětský horka je docela dost lepší než býval, ale to je vedle. Já bych tady měl ještě pár pozvánek předtím, než zahájíme dnešní besedu. Jednak bych vás chtěl pozvat na besedy další, která bude na začátku října, bude beseda, která bude vlastně k energetice a měla by se zabývat problematikou přístupu k energetice, především jako ve Spolkové republice Německo, Energiewende, odstup od jaderné energetiky a měli bychom tuto problematiku diskutovat. Na začátku listopadu, a to vím teda datum, že to je 3. listopadu, bude beseda na téma poslední trendy práva životního prostředí, aktuality práva životního prostředí s dobrým obsazením a v prosinci, 1. prosince, by měla být beseda na nízkoprahovou radiaci, možnost ohrožení lidského zdraví a tak nízkými, dlouhotrvajícími dávkami radiace. Říkám to správně? Jo. Tak. Kromě toho bych vás ještě rád pozval na akci Stuž, která se nazývá Memoriál Josefa Vavrouška a probíhá každý rok září, nebo teď právě dokonce na začátku října. A zatím probíhal na Slovensku, ale loni se dohodlo se slovenskou stuží, že to budeme střídat v Čechách a na Slovensku. Takže letos to bude probíhat na Šumavě v Borových Ladách. Ten zájem o tu konferenci a exkurzi do Národního parku pod odborným vedením, jaksi vedení Národního parku, celé se to bude probíhat pátek, sobota, neděle, a teďka já si vždycky nevezmu ten kalendář, je to 2. a 4. října. Už tam máme dneska přihlášených 43 lidí, na vlastní konferenci máme přihlášeno 22 příspěvků, je to tak asi dvakrát, až říká to, jak jsme čekali. Přesto díky tomu, že jsme vlastně jako prakticky získali celé dvě budovy k ubytování, tak ještě by se tam nějací lidé vešli. Je potřeba se když tak urychleně přihlásit. Dokonce Karlova univerzita vám zaplatí ubytování v tom. V těchto, jsou to ubytovny, nejsou to žádné luxusní teda hotely. Takže je to, všechny informace jsou na webu stuže www.stuž.cz, takže se tam prosím podívejte. Další aktualitou ještě je, že tento pátek se uzavírá výběrové řízení na ředitele České inspekce životního prostředí. Stuž a mnoho dalších ekologických organizací silně jak si protestovali proti aktivitám pana inženýra Gojse CSC, který jaksi za pár to období, jako je to něco přes rok, co tu inspekci řediteluje, tak se mu povedlo v celku jako plně rozvrátit, nejlepší právníky vyhodit. Takže pokud byste věděli ještě stále někoho, kdo by měl zájem třeba o toto místo, bohužel podmínkou je tam dneska podle toho zákona o státní správě, že musí být ten člověk vlastně
jak se tomu říká správně, musí být vlastně už ve státní službě, ale přesto, jak si to místo není nezajímavé a rozhodně teda ještě stejně vydáme prohlášení, že to velmi vítáme, co jsme se dohodli teď na předsednictvu, ale že tedy doufáme, že opravdu toto výběrové řízení proběhne od nuly a že některá teda velmi rozporná rozhodnutí příští ředitel dělat nebude. Jako to zná, že se budeme snažit pana inženýra Gojse nedoporučit silně, ale nevíme, jak to pomůže. V průběhu proběhne teďka v New Yorku vlastně zasedání OSN, na kterém budou schváleny rozvojové cíle Sustainable Development Goals, jak se to říká, cíle udržitelného rozvoje a ve spolupráce Stuže, Karlovy univerzity a Centra pro a teda informačního centra OSN proběhne o tom přibližně v půlce října, by měl proběhnout docela velký seminář a doufáme, že za účasti pana místopředsedy vlády Bělobrátka, který vlastně se tam reprezentuje na tom OSN teďka Českou republiku. Tak a to je vše. Doufám, že je to vše. Ještě tady jsem měl zájem o paní doktorka Kubíková, měl zájem o slovo. No, dobrý den, já bych nechtěla zdržovat příliš, jenom jsem vás chtěla upozornit, že už v loňském roce nakladatelství Dokořán vydalo knížku o přírodě Prahy, jmenuje se to Neznámá tvář Prahy. Autory jsem Kubíková, Kříž, Hroda a Kalická a týká se to celkově přírody Prahy, geologie, ale zejména potom botaniky a i tedy z cizokrajných stromů v Praze, takže je to poměrně takový komplexní pohled na tu přírodu Prahy se seznamem chráněných území a takže stojí za to se na to podívat. Ta knížka by měla být, pokud vím, nakladatelství Akademie, ovšem oni tam nemají mezi přírodovědeckýma knížkama, ale mezi pragenziema, takže to tam lidi asi těžko hledají. Takže já jenom upozorním, že ještě ta knížka asi bude k mání a pokud byste měli o ní zájem, tak docela bych si myslím, že stojí za to. Děkuji. Jak se dozvíme, ještě za dva měsíce ještě vyšla, a teďka tady zrovna nemáme jeho hlavního autora této knížky, kniha Nová právo životního prostředí, nebo nevíš, že to Pavel, jak se to jmenuje. Tak, kdo chce vidět přesně, tak tady bude autor, pan doktor Tuháček přijde za chvíli, takže by vás to, ale jinak budete za dva měsíce s tímto tématem seznámení. Takže to doufám už je z takovéhoto povídání předtím všechno a teďka bych rád tady předal slovo moderující paní doktorce Poláškové, aby jsme si popovídali o stavu povrchových vod v ČR. Mimochodem v Ekolistu vyšel na toto téma asi před dvěma dny článek, který říká, že právě tedy stav našich rybníků je v letošním roce zcela katastrofální, to je jenom pro úvod. Ale ještě, pardon, ještě bych si dovolil, jak si přednášející upozornit, že to, aby to mohli vidět další, tak to nahráváme tamhle jaksi na hrubou kamerou a dáváme to k dispozici. Doufám, že to nikomu nevadí. A pokud by byli tak hodní a dali své příspěvky, potom je dáme v PDF-ku na web, tak to dáváme. Jestli někdo má proti tomu něco, tak ať mě to řekne. Děkuji. Takže děkuji doktoru Dlouhému za úvod. Já jsem Polášková a dostala jsem za úkol, nebo i jsem navrhla tuto besedu, protože mě v tuto dobu připadla aktuální a jsem ještě nevěděla, jaký bude letošní stav klimatu. Vítám všechny přednášející. Když se podíváte na přehled prezentací, tak vidíte, že je téma pokryto poměrně slušně z různých stran. Jak pokud jde o toxiny sinic nebo látky produkované sinicemi, o příčiny špatného stavu našich povrchových vod,
o tom, jak se měří, kdo je má na starosti, o tom, jaké mohou být, budeme uvažovat, jaké mohou být příčiny stavu našich povrchových vod, pokud dospějeme k nějakému závěru obecnému, tak Stuž se vyznačuje tím, že neustále píše a postrkuje státní správu a vládu a různé jiné organizace k tomu, aby řešili aktuální problémy životního prostředí ve jménu udržitelnosti. Takže potom budeme povídat o tom, co se podařilo, protože se podařilo v některých nádržích eutrofizaci docela slušně vyřešit. A na konci budeme mít perličku, protože přijde pan profesor Maršálek, který dostal vysoké ocenění za řešení problematiky eutrofizace a synic českou hlavu a teď momentálně podporuje malé české hlavičky, které mají tentokrát sraz mládež oddaná vědě. Takže já udělám malý úvod. Vím, že je tady většina lidí odborníků, na druhé straně budu vystupovat z pozice mírně poučeného občana. Učím ekologii a monitoring životního prostředí na farmaceutické fakultě, takže je to jedno z témat, které mě zajímá. A ráda bych se i osobně dověděla víc. Takže vám řeknu jenom malinký úvod do problematiky. Bude tam řada otázek, na které nám odpoví potom jednotliví přednášející. Takže zkonstatujeme situaci, že dříve pěkné rybníky jsou takové, že se v nich koupat nedá, protože se přemnožily synice, což nejsou řasy, jak si řada lidí myslí, i když v angličtině stále ještě blue-green algae funguje, ale jsou to cyanobakterie. A nemluvíme o dalších nebezpečných organismech, o kterých nám řeknou hygienici, protože my si pořád myslíme, že nás ohrožují synice, ale oni jsou to nejen synice. Hlavním problémem povrchových vod je eutrofizace, čili nadbytek živin. Budeme tu řešit, jestli jsou hlavně příčinou nitráty z polí a fosfáty z praček. Tady jsem jenom vytáhla několik útržkovitých snah řešit problematiku, ale dovíte se o tom určitě víc. Čili se řeší nitráty, řeší se fosfáty různými limity, na to tu máme taky odborníky. Pak se dovíme z úst Státního zdravotního ústavu, jak si můžete osobně zkontrolovat kvalitu povrchové vody, která vás zajímá. Pravděpodobně znáte tady hodnocení povrchových vod, máte tady stupnici, určitě se o tom dovíte víc. Můžete si na www.koupacivody zjistit některé z těch nádrží, které jsou hodnocené. Nejsou hodnocené všechny nádrže. Ráda bych se i sama dověděla, jaká je metoda výběru. Lidový popis kvality nádrže jste viděli na předchozím snímku. Kromě toho existuje směrnice evropská jednotná, která je trošku jinak stavěná a už je postavená na číslech, na počtech, buď to buněk nebo hmotnosti. Objemu. Vidíme, že je to loňský údaj, že v České republice se sleduje asi 170 míst. Není mě úplně jasné kritérium, proč se některé sledují a jiné ne. Takže tady jsem na příkladu jedné oblasti, protože tu máme dost Brňáků, já se pohybuji taky v okolí, tak na příkladu jedné oblasti mě zaujalo, že byla sledovaná voda v koupališti, zatímco nebyla sledovaná voda v přírodní nádrži asi 1,5 kilometru vzdálené a že toto koupaliště je jedním z 12 míst hodnocených v Jihomoravském kraji. To mě zaujalo. O 8 kilometrů dál je nádrž, která bývala hodnocená a která dopadla tak, že koupání bylo zakázáno pro masový výskyt synic. Nicméně to by mělo znamenat, že od té doby musí viset někde zákaz koupání, nikdo ho vidět není.
Vypadá to tam asi takto, to je v roce 2013, mělo teoreticky skončit koupání, v červenci letošního roku to vypadá takhle, čili místo zákazu koupání je tam koupání na vlastní nebezpečí, koupou se tam veselé lidé, rybáři tam rybaří a sinice si plovou. Takže sinic je tam poměrně hodně, už v době, kdy se normálně ještě špičkově nevyskytují. Na vlastní nebezpečí problém je, že lidé nevědí, jaké je to nebezpečí, to se dovíme od pana doktora Šuty, že si většinou myslí, že je to tak jako trošku vyrážka, když se osprchuje, tak dobrý. Takže problém je, že v našich vodách se rozmnožily nebezpečné druhy sinic. Samozřejmě sinice byly vždycky a všude, ale ne tak přemnožené a ne ty nebezpečné. Taky se dovíte, že sinice mají konkurenční výhodu, to znamená tam, kde dřív bývaly řasy a drobní koryši, dnes mohou převažovat sinice. Sinice odstraňuje řada nadšenců, takže použijí pesticid, pakliže sinice zahyne, toxiny se uvolní. Dál se dovíme ještě od pana doktora Šuty, že tedy nejen jakási kopřivka, ale řada toxinů, neurotoxinů, hepatotoxinů, cytotoxinů a tak dále. Protože působím na farmaceutické fakultě, tak jsem vám to zpestřila několika vzorečky. Máme sinice koloniální, které produkují nebo u kterých je nejznámější mikrocystin. Mikrocystin se už nesleduje i v pitné vodě. Nebývalo to od roku 2004. Musíme sledovat, jestli se nám do pitné vody nedostávají cyanotoxiny, čili toxiny sinic. Ale není to jediné, dovíme se, co mohou dělat i alkaloidy sinic. Některé sinice jsou velmi toxické. Stanovit si na vysoké škole nebo na nějakém pracovišti sinice není tak jednoduché, protože k používání standardu potřebujete povolení Státního úřadu pro jadernou bezpečnost. Je to biologická bojová zbraň, která se nachází v každém rybníku. Takže výsledek je, že to stanovuje málo kdo. Většinou se sinice spočítají, odhadne se, jaký je to druh a podle toho se dohodne, jestli hrozí nebezpečí nebo ne. Abych sinice nepomlouvala, některé sinice byly užitečné. V lékárnách dostanete spirulinu, čili které zase říkají i lékárnici řasa, není to řasa, je to sinice. Sinice byly prehistorickým zdrojem kyslíku, jinak bychom tu nedýchali. Mají, produkují i spoustu užitečných látek, ale zase to není můj nebo tuto přednášku má na starosti doktor Šuta. Jsou i vhodný materiál pro genové inženýrství, mohou se využívat pro produkci biopaliv, produkují UV filtry a tak dále. Sinice jsou všude, u sousedů v bazénku, ve francouzské řece, já jsem trochu postižená, kdy chodím, tudy si beru vodu a koukám na sinice. Samozřejmě je tam i řada jiných mikroorganismů. Problém je, že když se rybníkáři rozhodnou, že nasadí bíložravé ryby, zkonzumují bíložravé ryby, zkonzumují tyto ostatní konzumenty sinic třeba, ale zase se nebudu dostávat k detailům, to se dovíte podrobněji. Tady máte ukazatele pitné vody, nově mikrocystin, čili toxin sinic. No, potom je můj základní dotaz, jestli jednou z příčin eutrofizace není přemnožení rybářů. Na lednických rybnících vidíte, tam sice to nevidíte moc, ale ten graf tady, já se to, na to pokusím posvítit, tady tenhle ten graf, znamená vývoj rybníkaření v posledních 100 letech. Takže i z dálky, myslím, je vidět, že tam, kde se občas kapři lovili jako sportovně, tak dnes bych tomu někde už ani neříkala sport, tomu rybníkaření. A samozřejmě ryby se krmit nemají, ale zkuste to vysvětlit rybářům, že jim přece jenom chudinka něco podstrčí. A že taky nemají rádi dravé ryby, které jim konkurují a které jsou jediné, co lze
doporučit. Tady v tom rybníku, který já mám ráda, který je u Brna, tak to vypadá tak, že jak jsem vám tam ukazovala, je tam zákaz koupání, nikdo se tam koupat nesmí, všichni se koupou, potom se rybník vypustí a místo těch pár lidí, kteří jsou v létě na plážích a jsou odvážní a do vody vlezou, tak je tam asi 1000 stánků a na 2 dny se pořádá obrovský výlov, na kterým si obec vyzíská prostředky na další fungování, takže stav rybníka v celku nezajímá. To je, nevím, jestli je to typické, ale je to dost hrůzné. Takže děti se nemohou koupat nebo jenom s nebezpečím a za to za 2 dny si obec získá velké prostředky. V plzeňském Bolevci volili jinou taktiku, ale vzhledem k tomu, že tu máme plzeňáky, tak se nebudu do toho plést. Tam je rybník čistý a jsou tam dravé ryby. A potom nám nakonec přijde pan profesor Maršálek, který nám vysvětlí, jaké jsou úplně nejnovější trendy. No a nakonec trochu šaškárny. Takže vám přeji, ať se vám seminář líbí a prosím prvního přednášejícího, aby využil svou 1/4 hodinku. Prvním přednášejícím je pan doktor Šuta, který nám vysvětlí, co nám hrozí ze strany sinic. Jo, takže dobrý den. Já děkuju paní doktorce za pozvání a vám za zájem. Já osobně se nepovažuji za odborníka v oblasti vody, tady je mnoho kompetentnějších lidí, nicméně se zabývám zdravotními dopady životního prostředí na lidské zdraví. Většinou se lidi zajímají spíš o ty syntetické chemikálie, ale v poslední době se lidé hodně ptají i na ty sinice, takže jsem se pokusil stručně, protože nás tady bude mluvit hodně, nastínit ten problém a na případné dotazy budu k dispozici. Já bych prosil o první slide. Jirko? Jo, já si to můžu ovládat. No. A? Funguje to? Ne? Jo, už jo. Takže látky, které vznikají v organismech, kterým říkáme cyanobakterie nebo sinice, tak se jim také říká cyanotoxiny. Ty jejich veliká škála můžeme dělit podle různých kritérií. Taková 2 základní dělení jsou podle jejich chemické struktury, což pokud jste jaksi uživatelé té informace, tak vás to tolik nezajímá, tak mají prostě různou chemickou strukturu. Ty nejproblematičtější už tady a nejběžnější už byly zmíněny. Jsou to mikrocystiny, což jsou vlastně cyklické peptidy. Nicméně těch metabolitů je celá řada a stručně se pokusím nastínit, jak nám můžou škodit. Další rozdělení cyanotoxinů by mohlo být podle účinku na zdraví. Ty 2 nejdůležitější už tady moje předřečnice zmínila a je to hepatotoxicita, čili nežádoucí účinky na játra a potom neurotoxicita, čili nežádoucí účinky na nervový systém člověka. Nicméně máme různé metody, jak zjišťovat informace o účincích těchto látek. Některé informace pocházejí z případů, kdy lidé měli nějaké zdravotní problémy a později se ukázalo, že by to mohlo souviset se sinicemi, pak existují epidemiologické studie v některých zemích, třeba z Číny nebo z Austrálie, a pak jsou to samozřejmě laboratorní testy, kdy se vlastně stanovují ty metabolity sinic v laboratořích, případně se vystavují pokusná zvířata těmto látkám a zjišťuje se, co se s nimi děje. Víme o tom, že cyanotoxiny mohou poškozovat imunitu, řada z nich je považována za promotéry karcinogeneze, čili za karcinogeny, některé jsou schopny narušovat dědičnou informaci, takže mluvíme o tom, že jsou mutageny. To, co si s tím lidé nejčastěji spojí se sinicemi, jsou nějaké kožní problémy, což je pravda, některé ty látky jsou dermatotoxické, ale tady je pro ilustraci stejně jako použila moje předchůdkyně, tak je struktura jednoho z těch cyanotoxinů, ale
to je asi pro běžného spotřebitele, pro běžného uživatele informace o silnicích příliš složité. Já jsem tady jenom vybral pár příkladů, kdy v minulosti už byly zdokumentovány případy, kdy lidé měli nějaké zdravotní problémy a bylo to později nebo v té samé době dáno do souvislosti se silnicemi. To, o čem jsme se tady nejvíc bavili, jsou ty rekreační nádrže, to znamená, že lidé se někde vykoupali a měli potom nějaké problémy. Ale zatím tady nepadlo to, že silnice se mohou také objevovat v nádržích ve zdrojích pitné vody a mohou se dostávat potom do pitné vody, lidé je konzumují a můžou jim buď být vystaveni buď ve velkých dávkách akutně, anebo chronicky v menších dávkách a ty účinky můžou být různé. První informace ve vědecké literatuře, které spojují nějaké zdravotní problémy se silnicemi, pocházejí už z 30. let, čili vidíte, že to není problém tak nový. Ve Spojených státech později v 70. a 80. letech se to téma začalo víc sledovat, víc diskutovat a teď v poslední době asi jste zaznamenali, že Kalifornie zaznamenává asi 4. nebo 5. rok extrémních veder a sucha. A silnice jsou teď ve Spojených státech velice, jak si řekl bych, módní a aktuální téma. V podstatě v každou chvíli je publikována nová studie ze Spojených států, ať se týká zdravotních účinků, příčin, řešení a podobně. Vidíte, že většinou se tomu tématu jak si věnovala pozornost, až když těch případů byly řádově stovky až tisíce. V některých případech, například v té Brazílii, jsou silnicím připisována dokonce úmrtí v závorkách pro odborně zaměřené. Uvádíme i typy těch silnic, s kterými vlastně ten zdravotní problém byl spojován. A teď se dostaneme k tomu, o čem tady byla více řeč, čili o tom, že lidé se někde vykoupali a potom měli zdravotní problémy. Většinou to není tak snadné prokázat, protože pokud to není nějaká masový jev, tak si to lidé většinou s tím koupáním nespojí, většinou si to spojí ještě u těch kožních projevů, ale jak dále řeknu, třeba u těch hepatotoxických projevů, tak to většinou lidé připíší spíš konzumaci nějakých špatných potravin a podobně. Jsou tady případy z Kanady, z Anglie, ze Spojených států, nicméně v případě těch rekreačních vod, tam je potřeba říct, že sice já budu mluvit dál o některých látkách, o těch cyanotoxinech, které máme nějak prozkoumány a věnuje se jim pozornost, ale v těch případech toho rekreačního vystavení tam není úplně vždycky jisté, že příčinou byl přímo ten nějaký ten cyanotoxin. Je to mnohem složitější, protože ty silnice obsahují mnoho látek a ne vždycky se to dá spojit s nějakým konkrétním toxinem. A není úplně teda jasné, když se potom testovali, například v té Anglii to byly vlastně branci, kteří se někde kajakovali nebo kameovali na hodně zamořené vodě s cyanotoxiny, někteří z nich plavali, někteří zřejmě část té vody vypili. A zdá se, že v některých případech to souvislo právě spíš s počtem těch silnic, o čemž tady mluvila moje předřečnice, že se to s nás dělá a s nás se to pozoruje a že nejsme vždycky schopni prokázat jednoznačně, která látka, který ten toxin to mohl způsobit. Takovou kuriozitou, ale velice jaksi nebezpečnou věcí bylo vlastně podání těch cyanotoxinů intravenózně a to z toho důvodu, že dializační středisko v Brazílii používalo vodu ze zdroje, který byl těmi cyanotoxiny kontaminován, takže to lidé přímo dostávali do žíly. Takže tam asi bylo nějakých 130 nebo 150 pacientů, z toho zhruba 100 mělo nějaké zdravotní problémy. Takže vidíte, že ten typ vystavení může být různé a účinky popsané můžou být také různé od nějakých bolestí hlavy, zvracení, bolestí břicha až po teda smrt. Už tady bylo řečeno, že nejběžnějším a asi jediným, to když mě odborníci opraví, systematicky sledovaným cyanotoxinem jsou mikrocystýny,
Existuje jich celá řada, už tady bylo řečeno, že jsou to cyklické peptidy, podle toho, z čeho jsou složeny, tak jich existuje zhruba 80 až 90, ty zdroje se liší a stále se nacházejí, pokud vím, nové a nové. Nejvýznamnějším účinkem těch mikrocystinů je hepatotoxicita, čili negativní účinek na játra a dlouhodobé vystavení zřejmě vede k rakovině. Existuje i velká studie právě z Číny, která spojuje výskyt nádorů jater s vyšším obsahem cyanotoxinů ve vodě, kterou tam lidé pijí. Nicméně může dojít k takovým příznakům, jako jsou bolesti břicha, zvracení, už jsme tady mluvili o kožních problémech, ale může to být i dýchací onemocnění, můžou to být i poškození ledvin. Problém těch mikrocystinů, už tady, nebo o tom asi budou mluvit kolegové po mně, je to, že není úplně jednoduché je z vody dostat, těmi běžnými vodárenskými metodami se z nich špatně odstraňují a zase pro ty odborně zdatné jsem tady uvedl zdroje, z kterých typů cyanobakterií ty mikrocystiny mohou pocházet. A další skupinou toxínů jsou cylindrospermopsiny. Já jsem našel v literatuře popsány tři druhy, zase různé zdroje pohledně, různý počet. I oni jsou spojovány hlavně s hepatotoxicitou a je jim připisována schopnost vyvolávat rakovinu jako promotér karcinogeneze. Jsou schopni opět vyvolávat podobné příznaky od bolesti břicha a zvracení až po poškození ledvin nebo dýchací onemocnění. Další skupinou látek, která má poněkud jiné účinky, jsou anatoxiny. Sem uvádí různé zdroje, zase různý počet. Já jsem našel 6 podle americké USEPA, 6 anatoxinů. Tady jsou příznaky trochu jiné, protože hlavní poškození, hlavní účinek je vlastně na nervový systém, takže se to projevuje poškození nervového systému, jako je nekoherentní řeč, mluvení, slinění, poruchy dýchání až paralýza dýchání, která může vést k smrti. Zase tady problém je odstranit. Já jsem nenašel tady, jestli v Čechách anatoxiny jsou problém, zatím jsem měl pocit, že spíš ne, ale ve Spojených státech už se tomu tématu věnují a už USEPA vydala doporučení, jak je tedy z vody odstraňovat, protože se ukazuje, že ta běžná chlorace vody nestačí. Aktivní uhlí je v některých případech použitelné, v některých případech není, ale Američané doporučují ozonizaci, ale k tomu asi se budou vědět spíš jiní odborníci, spíš se na ty účinky. To by bylo asi tak letem světem těch typů a druhů cyanotoxinů je celá řada. Nezmínil jsem tady, to bych ještě možná mohl zmínit, že kromě těchhle látek se také mluví o lipopolysacharidech, které tvoří vlastně, se podílejí na buněčné stěně těchto bakterií a někteří autoři uvádějí, že právě ty účinky spojené s tím vystavením jaksi plaváním nebo v rekreačních vodách by mohly být spojeny právě spíš s těmihle látkami než s těmi toxíny, které jsem tady zmiňoval. Takže já doufám, že jsem splnil časový limit, snažil jsem se co nejrychleji. A doktor Šuta byl velice disciplinovaný, takže nám zbyl čas na otázky. Takže jestli pokud chcete, si ještě rozmýšlíte, tak budou otázky ještě i na konci. Dostávají se sinice hlavně přes třeba oči nebo kůži, nebo když se člověk lokne, nebo jaká je nejčastější cesta vlastně být intoxikován? Já bych ještě rozdělil ty sinice a ty jejich toxíny, a to je i důležitá věc, jak pro ty účinky, tak potom třeba pro to odstraňování. Já myslím, že už to tady nenápadně moje předřečnice zmínila, že ty vlastní bakterie nemusí být vlastně takový problém. Problém může být v tom, když vlastně ten vodní květ, který je tam masivní v nějaké nádrži, vyčerpá ty své zdroje, pokud samovolně uhyne, nebo jedna z těch příhod, kdy jsem popisoval ty nežádoucí zdravotní účinky,
byla paradoxně poté, co vlastně státní orgány zasáhly, použili vlastně chemické látky k tomu, aby se toho vodního květu zbavili, a tím, že vlastně zabili ty živé buňky, tak se uvolnily právě ty metabolity a ty potom způsobovaly to. Dostávají přes sliznice do těla, anebo i přes kůži? Pravděpodobně se dostávají i přes kůži, ale u těch lidí, kteří měli nejhorší, tak v případě té pitné vody je to jednoznačné, tam to šlo o to, že to lidé konzumovali. V případě rekreační, tam se popisuje u těch lidí, kteří byli vystaveni, že nejhorší účinky měli ty lidé, kteří tam byli nejdelší dobu, že to záviselo spíš na době toho vystavení, a také lidé, kteří se potom napili, u těch se potom předpokládá i další účinky, protože zřejmě i část nejenom jak si spolkli, ale i aspirovali, takže tam se u nich asi zřejmě silněji projevily i ty účinky na respirační systém. Ale v případě lidí máme těch informací jako relativně málo, protože si vemte, že to je třeba, jak jsem dával příklad, 20 mladých chlapců, kteří tomu byli vystaveni, někteří onemocněli, někteří ne, a je hodně těžké říct, co vlastně bylo tou příčinou. Takže máme nějaké informace z laboratorních pokusů, ale pokud se týká toho našeho vlastního, jaksi naší lidské zkušenosti, když se půjdete někam vykoupat, tak i to vystavení kůží zjevně stačí podle toho, co máme popsáno. Ale jestli tady chce někdo doplnit, můžete zeptat se. Je tady před náma pan lékař. V 64. když měl nastoupit na vojenu, tak v červnu byly vedra podobný jako dneska. A my jsme si po výcviku jako vojáci teda lehli na trávu. A polovičce manšaftů, asi to 40 lidé, prostě naskákali na zádech pruhy od těch tráv, se podlili a s tím byli odvezeni do krajské nemocnice v Hradci Králové. Co to může být za... To těžko říct, jako nevíme, která, kde jste byli, mohli na té loce být někdy nějaký postřik. V kasárnách. To těžko říct. Synice to teda rozhodně nebyly, pokud důvody byl na trávě, pokud jste se předtím koupali, tak to je zase problém, pokud ten účinek není akutní a lidé se vykoupou, tak většinou takové ty příznaky, o kterých jsem mluvil, jako nějaké závratě, zvracení, poruchy jater nebo ledy, nepřipisují tomu, že se koupali. To je potom otázka, jak to vlastně, jak si odhalit, a není to jenom v případě těch synic, ale v případě i těch dalších rizik, které jsou spojené s koupáním. Lidi většinou si to spojí přímo s těmi účinky na kůži. Já ještě bych poprosila, jestli byste doplnil, jste sice doktor medicíny lidské, ale hodně se mluví o ohrožení zvířat. To je pravda, to jsem tady neřekl, protože jsem byl požádán o účinky na lidské zdraví. V případě zvířat tam je tomu, takže to máme vlastně lépe zdokumentováno a ty ekologické účinky můžou být docela závažné, protože samozřejmě musíme odhlédnout nebo přihlédnout k tomu, že člověk se té vody napije maximálně, řekněme, 2 litry za den, kdyby pil tu kontaminovanou vodu, nebo se tam koupe v řádech desítek minut, kdežto řada organismů pro něj je vlastně voda buď celoživotní, životní prostředí, anebo tam tráví relativně mnoho času, takže je prokázáno, že ty cyanotoxíny a další látky, které se uvolní ze synic, můžou negativně působit na celou řadu organismů v ekosystému, ať už se jedná o ryby, nebo ať už se jedná o vodní ptáky. A je celá řada studií, které právě ukazují, jak různé zásahy, některé dobře míněné, některé špatně míněné v tom ekosystému, můžou tu situaci zhoršit, protože ten systém je poměrně, jaksi, komplikovaný a ne vždycky ten předpokládaný účinek přinese očekávaný efekt. Nicméně existují studie, které sledují výskyt těch cyanotoxinů v organismech ryb a v organismech různých typů ptáků a mimo jiné právě celá řada těch účinků na nervový systém a játra imunitu je popsána i u volně žijících druhů zvířat. Vy jste
jestli vy chcete ještě něco doplnit. Profesor Maršálek měl doplnění nebo dotaz a ještě někdo? Dobrý den, kolegové, na všechno, dobrý den všem. Zaprvé jsou studie, které ukazují bioakumulaci toxinových potravních zipích v rybích obsádkách, změnu strukturu věkovou i druhovou zooplanktonu a zooventosu. Je jednoznačně prokázaný vliv na fytoplankton a to odhlížím od hospodářských zvířat nebo třeba časopise Nature publikovaný Fatal Attractans to Cyanobacteria, kde neurotoxiny sníz vlastně během řádově do 10 minut způsobili úhyn desítku psů ve Skotsku. Takže tyto efekty jsou publikované. Stejně tak, jako se snaží množství studií na lidskou populaci a pozitivně je zmíněno i to, že zdravotnická organizace je dává jako volně dostupné monografie k dispozici. Takže na stránkách se zdravotnické organizace lze tyto informace dočítat. Jedno ještě primě, to napadá, že jste zmínil, že Spojené státy, neurotoxiny a tak dále, ale jsou publikovali například studii, kde v loňském roce jsme našli tady na území České republiky saxitoxiny. Takže není to jenom otázka za oceánem, ale i zde v Evropě. Možná má ještě doplnění pan magister Kuma jako hygienik? Mě to napadlo k tomu dotazu. Když jste ležel na té trávě, že to tam je nějaký fytotoxický kyky, že jo, jakoby, který pak jsou syntetizovaný s očím zářením, třeba pastyňák nebo něco takový volšený, že jo. To určitě. Já jsem jenom dával, že pravděpodobně s tímhle to nesouvisí, ale to je samozřejmě pravda. Ale pokud to bylo v kasárnách, tak asi jinak teda v případě, pokud se někde lehnete na louku, tak to můžou být samozřejmě taky nějaké postřiky, protože řada pesticidů má účinky jaksi na kůži, ale asi v kasárnách to nepředpokládá. Budeme asi pokračovat, jestli máte někdo ještě urgentní dotaz, tak se tažte, když ne, tak ještě necháme povídání zase trošku nakonec. Takže bych poprosila pana doktora Kurase z Brzně, který vysvětlí něco k eutrofizaci, to ne, to je můj plázen. Takže vám předávám žezlo. Pan doktor Duras pochází z povodí Vltavy z Plzně a má vysvětlit nám příčiny a vývoj eutrofizace povrchových vod a co s tím úspěšní Plzeňáci udělali. Děkuji, dobrý den. Já jsem ten poměrně složitý název pro účely prezentace výrazně zkrátil a pokusil jsem se na podkladu ilustrativních obrázků dát takové kompaktní schéma, kudy to asi běží. Prvně si musíme říct některé základní věci. Ta první je, že synice jsou nesmírně šikovné. Jsou vybaveny schopností přežívat, když vyschne voda, přežívat desetiletí v báně, přežívat zimu. Pokud bych přijel jako rytíř na bílém koni a vyhubil synice, tak ta klidová stádia přetrvají, nebo z těch, které jsou v báně, znovu jsou schopny obnovit. A pak na těch vláknech synic jsou takové speciální světlovodné buňky, které umožní synicím vázat vzdušný dusík. Uvidíme dál, že to je velice zajímavá výhoda. No a pak taková ty tečkované buňky v tom vlákně, ty tečky jsou plynové malé měchýřky, které umožňují těm synicím v zásadě měnit polohu ve vodním sloupci. To je další obrovská výhoda, až když vyplavou na hladinu, udělají takový ten povlak, tak to znamená, že všechny ostatní zastínili a je to jenom jejich. Například. Čili není to jednoduchý soupeř, je to nesmírně šikovný organismus a představit si, že na ně jenom tak vyzrajeme, je naivní představa. Kde se tu synice vzaly? Jak to? V
spousta lidí si pamatuje, že když byl malý, tak žádný si nic nebyl a byl pokoj. Samozřejmě si za to můžeme sami a je to tím, že dlouhá desetiletí přesycujeme vodní prostředí živinami. Systematicky. Žijeme v blahobytu a ten blahobyt přenášíme i do odpadu, čili ty živiny, ty důležité látky pouštíme ven do prostředí, ať už je to v Americe, v Austrálii, u nás, naprosto kdekoliv. Jinak samozřejmě synice na země kouli, jak už bylo řečeno, jsou ti fořti, kteří už tady přežili úplně všechno. A vodní květ někde se vytvoří a někde se nevytvoří. A teď jako bychom potřebovali vědět, které faktory, kdo za to může, že se vytvoří ten vodní květ. A samozřejmě, pokud budeme sedět v restauraci, tak vám předvedeme spoustu možných faktorů, které to ovlivňují, jak je to zajímavý, a ten faktor a ten faktor. Nicméně, většinou je to v obecné rovině a když pak přijdeme k rybníku a zeptáme se, hele, ty, proč tady ty synice nejsou, tak nevíme. A velmi obtížně to i zjistíme. No a to, co nám zůstane jako naprosto zásadní konstatování je, že kde nejsou živiny, tam nejsou ani synice. Ostatní faktory mohou působit, nemusí, mohou působit v kombinaci, nebo některý rok, nebo někdy jindy, ale víme, že když nejsou živiny, nejsou ani synice. A od toho bych se odpíchl dál. Teď si musíme říct, co to vlastně ty živiny jsou. A jestli teda fosfor nebo dusík. A samozřejmě odpověď je jednoznačná. Je to fosfor, je to skutečnost známá 50 let. Přesto dogma o vlivu dusíku na eutrofizaci se u nás ještě nepodařilo vykořenit. Já to úplně nechápu, proč se taková věc drží. Ale prostě drží. Takže ne živiny, ale fosfor. Jistě jsou okamžiky na některých lokalitách, kde můžeme hovořit o tom, že i dusík se nějakým způsobem podílí, ale to je zajímavý pro odborné diskuse, pro odborná fóra, ale ne pro běžnou praxi. Čili fosfor, to je ten, o kom musíme jít. Pokud tedy opatření proti synici cílíme jinam než na fosfor, tak jsme vedle. Ve spoustě vodohospodářských rozhodnutí, v sdělovacích prostředcích, ve výrocích krajských úřadů, kohokoliv najdete, odstraníme dusík a šlápneme na krk synici. To jsou všechno samozřejmě blbosti. V oceánech je to samozřejmě trošku jinak, tam ten dusík má taky velký význam, ale to je něco jiného. Bavíme se teda, záleží o čem se bavíme, jestli se bavíme o přehradě nebo o oceánu. Jsou lidé, kteří říkají, no to tam budete vykládat, ale v Německu mají a v Belgii mají a v Holandsku mají, tam jsou úplně jiné podmínky, jak ještě možná se k tomu dostaneme dál. Ty zkušenosti nejsou úplně přenositelné, to se týká především dalšího slajdu, a to, když teda fosfor, tak kde se bere? To, co nás prvně napadne a s čím jsme konfrontovali, je eroze. Prší, voda je hnědá, tudíž špinavá, synice jsou z čeho? Ze špinavé vody, takže když bere voda materiál z polí, určitě je to pro synice. No, ale zdání samozřejmě často klame. Takže erozi bych chápal především jako průšvih pro ornou půdu, průšvih pro úrodnost, pro nějaké další generace, průšvih nakládání s národním bohatstvím. A fenomén je to samozřejmě velmi, velmi rozšířený. Někde pole vypadá trošku jako říční dno a jinde zase dno rybníka vypadá jako pole. A to otázku, kterou si pokusíme zodpovědět, co se teda s tím stane, co teda ta půda, ty půdní částice, co udělají, když natečou do přehrady nebo do rybníka. Umí organismy ten fosfor využít? A odpověď v zásadě je rozdělit na dvě. Pokud mi přijde hodně prohnojená půda do hodně čisté vody, tak se fosfor z těch částic uvolní. Pokud ale přijde
běžná, to znamená fosforem relativně chudá půda, do běžně znečištěné vody, tak naopak ty půdní částice působí jako sorbent a mají schopnost fosfor z vody vychytávat, vlastně ho odstraňovat a ukládat ho na dno. Čili něco úplně jiného, než bychom čekali. A sem právě patří specifika poznámka, že zkušenosti z Evropské unie nelze zobecňovat. Tam ty půdy jsou jinak fosforem zásobeny, jsou podstatně bohatší a tudíž jsou půdy zdrojem, významným zdrojem fosforu u nás nikoliv. Tím naprosto dominantním zdrojem sloučeným fosforu jsou takzvané bodové zdroje, čili odpadní vody. Odpadní vody především komunální, tedy ze sídel. A tak se můžeme ptát, máme nějakou legislativu a můžeme si říct, jsou limity pro ty emise, či pro to vypouštění sloučením fosforu, jsou ty limity nastaveny správně? Já si myslím, že nejsou. Existuje nařízení vlády, které má už řadu jiných čísel, protože doznalo značných novelizací, nicméně pořád ještě platí, konzervuje vlastně stav, s kterým jakoby nejde nic dělat, stav nevyhovující. Dál se tomu nechci věnovat, pokud nebudete nějaký na to cílený dotaz. Teď zrovna je v nějakém schvalovacím řízení novela toho nařízení vlády. Ta novela samozřejmě nesplnila zdaleka naše očekávání, nicméně snad by možná něco mohla přinést. Už tady bylo zmíněno, že spoustu fosforu obsahují detergenty, prací prášky, prostředky do myček. Od 1.1.2016 má platit evropské nařízení, které limituje obsah fosforu také v těch prostředcích do myček. To je výborný, všichni z toho máme radost, akorát to má jedno velké ale, že platí jenom pro domácnosti. Takže neplatí pro restaurace, hotely, jídelny, školní stravování, myčky aut, protože to je profesionální použití a tam to neplatí. Zrovna tak limit pro prací prostředky platí rovněž jenom pro domácí použití. Takže takzvané průmyslové prádelny, kde se pere materiál z nemocnic, z vysokoškolských kolejí, z hotelů, ze špitálů, z laboratoří, nemocnice, špitál, já se to samý, ale jo, jako prostě doma si prostě ráno nepere člověk každý den, ale v hotelu jo, že jo, takže prostě je to obrovská zátěž a na to se to nevztahuje. A jenom v makru můžete samozřejmě koupit prací prostředky s fosforem. Jednou jsme přijeli někam na náves, bílý povodňácký auto a teď jsme tam na někoho čekali, dodávka a přišla důchodkyně a říkala, vy tady prodáváte ty prášky? No, čili normálně distribuce, protože ty prášky jsou podstatně lacinější, tudíž se vyplatí je někde nakoupit do velkého obchodu a v objezdit vesnice a zas mám z čeho žít. Čili je to výtečná myšlenka, tohle omezi, ale je to, tohle třeba je problém, který bych strašně rád otevřel a začal ho nějak veřejně diskutovat, abychom s tím ještě zkusili snad něco udělat a aby se to stahovalo na všechny. Evropská legislativa nám tam nechává prostor, ale bude trošku těžký se do něj napasovat, ale půjde to, když budeme chtít, tak to půjde. Byl jsem účasten řady diskusí a tam při podobných příležitostech se někdo vždycky zvedne a když už ta diskuse je vážnější a pak řekne, no jo, já bych to chtěl jako vy, já bych to taky chtěl, aby to tam nebylo, aby prostě jsme to jako zvládli čistit, ale přiznejme si, na to nemáme. A teď všichni řeknou, aha, no, my to fakt nemáme, diskuse skončí. Ale o tom je právě ta udržitelnost podle mého názoru, že když na tom nemáme, tak to nemáme ani dělat. Jo, vlastně tady jsme v eutrofizaci a ve fosforu, ale můžeme se bavit o zbytcích léčiv, o pesticidech, o domácí chemii, o všem možně. Takže já bych byl hrozně pro, aby se nám povedlo s tím
trošku hnout. Vraťme se k těm odpadním vodám, či k bodovým zdrojům. To, s čím máme zásadní problém, jsou odlehčení. Dešťová odlehčení kanalizace. To znamená, že dešťová voda vtrhne do kanálu, odkud ze spěněných ploch, střechy, chodníky, silnice, parkoviště, propláchne všechny ty úsady, veme všechny odpadní vody, nečištěné sudové, které v té kanalizaci jsou, a odlehčí je někam, do vodoteče samozřejmě. Takže tady vidíte nevinně vypadající výust, ale to hlavní už z ní vyteklo a teď teda nezbývá než těm vodním organismům, aby se s tím nějak vyrovnali. Jsou to obrovské vstupy nejenom znečištění všeho možného, ale taky vody, vlastně hydraulický ráz, který odnese všechny ty breberky, které by tam chtěli normálně třeba bydlet. Sinice dokážou si ten fosfor, když mají nadbytek, tak si nám umí nabrat a z něj pak dokážou žít měsíc, dva. Nejenom žít, ale taky se rozmnožou. A teď si vemte, že přijde třeba v povodí Orlíka, přijde nějaká letní strážka, vypláchne kanály v Písku, Prachatice, Budějovice, něco všechno. Tohle všechno vteče do té nádrže, to je obrovský množství fosforu, jednorázová dávka. A sinice mají z čeho žít. Ale můžete se snažit různě všude možně a jedna událost, protože neumíme nakládat s dešťovými vodami, může všechno zhatit. Jak je to asi důležitý takový vstup? Nikdo neví. Jsou odhady, jakože asi je to významné. Ale strašně těžko se to sleduje, protože tam musíte pořád někde být, musíte měřit průtok, musíte měřit koncentraci, ona je každou chvíli jiná. A my jsme si dali tu práci ve městě Pelhřimov, což je vlastně největší město v povodí vodárenské nádrže Švihov, z který pije 1 300 000 lidí. Kruci, nic důležitějšího tady nemáme u nás. No a jak to dopadlo? Zvolili jsme takové, to je hodně zjednodušené schéma, že jsme měli nad městem, tady je čistírna, tady jsou nějaké biologické rybníky a zrovna pod těmi rybníky máme Lindigraf, takže kontinuální měření průtoku a brali jsme tam intenzivně vzorky. Jak to dopadlo? No, dopadlo to tak, že vstup z Pelhřimova fosforu byl asi 4x vyšší, než deklarovala čistírna odpadních vod. Jsme v tunách, čili místo asi 1,3 tuny, to bylo asi 6 tun. To je z pohledu té nádrže, kterou máme níž a z rozvoje sinic, to je strašlivá pecka. To je obrovská pecka. Za rok. To je obrovská pecka. A podobnou studii jsme udělali v Blatné a v Toužimi a tam to vypadá asi na 2x vyšší vstup. Včetně, jo, když máme i ty odlehčené vody. V čem je problém? Kromě toho, co už jsem řekl. Problém je v tom, že když se dělá bilance znečištění a taky fosforu, tak se počítá s tím, co hlásí čistírny. To není, že by chtěli, někdo jednou říkal, ne, oni nám nelžou, oni nám jenom neříkají celou pravdu. Takže ty hlášení čistíren nelžou. Jenom neříkají, co všechno proteče, když prší. A ani podle té vyhlášky, kterou se podle toho nařízení vlády 1.60, který jsem zmiňoval, ani nemusí. Takže oni jenom tak jako říkají, hele, všichni vidíte, to je voda, to by se dalo být jasně, když zaprší, tak už to tak vůbec nevypadá, včetně toho odlehčení. Takže teď, když vyvemete tu bilanci, řeknete si, sakra, kde se bere v té želivce, v tom Švihově tolik fosforu, tak si sečtete ty čistírny, to jako má, to jsou každoroční zprávy. Teď víte, kolik tam asi nateklo, to už taky umíme říct. Řeknete, hele, ty čistírny, ty oni dělají jenom třeba 20 nebo 30%. Kde je ten zbytek? To bude asi ze zemědělství. A jste přesně tam, co jste nechtěli, to znamená mířil na lišku, trefil Marišku. Máte úplně jiný cíl, když jste se dívali na nějaký špatný film, vypustíte klamné cíle. Je to soustavně, systematicky, každý rok vypouštěný klamný cíl a pak se bavíte o investicích, který potřebujete, abyste se zbavili sinic. První klamný cíl už je dusík, ale máte druhé a vy už nemůžete najednou normálními finančními prostředky něco zvládnout, protože rozptýlíte někam úplně jinam.
Tohle je čistírna odpadních vod v Plzni, kde teda je vybudovaná soustava akumulačních nádrží v objemu 10 000 metrů krychlových. Nepodařilo se mi dohledat, kolik to stálo, ale je to vždycky pálka. A v tom místě, kde je ten přerušovaný kruh, tam už dneska stojí druhá sada, zase 10 000 metrů krychlových. Tam se, takhle by to asi mělo být, že by se měl chytit ten první příval, ten nejznečištěnější, kdy se vyplachuje ten kanál, vyplachují se taky střechy, chodníky, nevím, kdy jste něco naposled vyšlápli na chodníku, já nedávno. Takže všechno tohle by se mělo chytit a po dešti, když opadnou ty průtoky, se tahle znečištěná voda přičerpává a projde celou čistírnou. Takhle by to mělo být. Ovšem, tohle jsou ty pohled na ty akumulační nádrže. Ovšem další propojení, čím hůř budu s vodou, se srážkovou vodou hospodařit ve městech, to znamená, čím víc budu mít zpevněných povrchů, čím méně tu vodu nechám zasakovat v parcích, v trávnicích, ve vegetačních střechách, já nevím, v nějakých nádržích, z kterých pak budu zavlažovat, tím větší potřebuju ty nádrže, či tím víc mě to bude stát někde jinde. Problém je si to spojit, což je docela nepochopitelné, že to nejde. Takže jo, já pozvol na to dotlačím k tomu, že všechno souvisí se vším, že to nemá, přestože to schéma je velmi jednoduché, tak to nemá jednoduché řešení a je třeba nějak postupovat rozumně. Je to jenom taková drobná ilustrace, nic, co byste neznali. Jo, prostě naprosto zoufá věc. Developer by zemřel. No, problém je, že ono není jenom developer, ono je to v nás občanech jako takovej, který u nás v Plzni jsem se rozčiloval, že něco vydláždili někde samá zámková dlouho a fakt výborný. A málem jsem dostal, že přece je to pěkný, teď se tam krásně se tam jde, jo, ta ekologická osvěta, výchova. Prostě pořád ještě ta zpevněná plocha znamená, ano, nemáme tady takový nepořádek, je to opravdu hezký. Tam si myslím, že máme velký dluh. Pokud špatně hospodařím se srážkovou vodou, tak mi nezbyde, aby já ji musím rychle někam natlačit tu vodu, že jo, aby prostě mi nevytopila sklepy a všechno. Tak ji natlačím do nejbližšího potoka a aby se tam vešla, tak ho musím zničit, musím ho přebagrovat, musím ho opevnit a samozřejmě, že jo, vytvořím si takovej urychlovač jako v CERNu a pouštím i ty unášení částice sem, hele, kde ty pracujou, že jo, pracujou, tam to tam samozřejmě nemůže vydržet. Je to nestabilní systém, který vytvořím a to, co zaříznu a jsme v další věci, je samočištění, samočistící procesy. Já bych se měl o své odpady postarat sám, ale někdo má potenciál mi pomoct, podává mi ruku, jsou to ty samočistící procesy, kterými disponuje každý potok všechno, akorát je musím umět využít. Všechny tyhle ty organismy, které běžně najdeme v řece, se na tom samočištění podílí a týká se to i fosforu. Čili když ten potok vybetonuju a tak samozřejmě tam nemá kdo by mi pomáhal. A teď je otázka, jak významné jsou ty procesy. Čeho potoku máme spousta, kolik nám jsou schopný pomoct, kolik jsou nám schopný přinést. Nikdo neví. Chytrý lítají, se chystají, že poletí na Mars a my nevíme naprosto banální věci. Jo, naprosto, takže jsme se snažili aspoň trochu v povodí vodárenský nádrže Žlutice u Toužimy a vybrali jsme si jeden potok, a tam jsme jako měřili nad, pod a počítali jsme to v kilech, samozřejmě bilance, aby to mělo nějaký smysl. A zjistili jsme, že ten necelých 7 kilometrů dlouhý tok, který byl ale v přirozeném stavu, nikdo nebagroval, nezatrubňoval, takže zachytil 30% asi fosforu. To je strašně moc.
to je obrovská potenciální pomoc. Protože my s tím čištěním dostat se na opravdu nízké hodnoty je problém. Vlastně máme v té přírodě potenciálního spojence, který nám může pomoct s tím, co už my nezvládneme. A on nám rád pomůže, pokud jeho služeb nebudeme zneužívat. Tím se ten systém jakoby zdenaturuje a on prostě nefunguje. Čili měl by to být pomocník, ne někdo, na koho hodíme všechno. V souvislosti zadržování retenci živin jsou významné rybníky, o kterých bude hovořit kolega. To je samostatná a výborná, nesmírně zajímavá kapitola. Takže když to shrnu, co máme vlastně proti těm synicím? Myslím, k dispozici za prostředky. No víme, že jde o fosfor, víme, že ten fosfor jde z vodových zdrojů, tak musíme ty emise snížit. Je to rekapitulace toho, co tam bylo. To znamená věnovat se především odlehčení, rovná se lépe hospodařit s tou vodou a mít retenční nádrže. Třeba ta čistírna odpadní vod v Pelhřimově, říkám ještě jedno, je tam nejdůležitější přehrada vodárenská, kterou u nás máme. Tak nejsou schopní, prostě tam, když jo, mělo by být, ježišmarja, jako toho nám ten byl černožný, aby nám vykládal takové věci, že bychom měli ještě mít další nějakou nádrž. Takže to je důležitý. Legislativa, jasně. Inovace, upgrade toho stávajícího nařízení vlády, smysluplný upgrade, aby se s tím dalo pracovat, a detergenty, to si myslím, že je jako velká výzva a má to podle mě velký potenciál něco zlepšit. Měli bychom se věnovat podpoře samočistících procesů, což znamená vlastně věnovat se revitalizacím, renaturacím. No a pak jsou ty ostatní, a to jsou plošné zdroje, na které se nejraději ukazuje, a to je třeba zemědělství. Jo, bavíme se pořád o fosforu. Jakmile budeme v pesticidech, v erozi, tak zemědělství, tak to celý předáme a zemědělství bude první, ale tady ne, tady prostě není. A samozřejmě, což asi jste si všimli, všechno je to neskutečně provázané. A poslední slide. Vidíte, že se dáte, tak jsem řekl, že poslední, a on skutečně je. A teď, co když ten přísun fosforu do té přehrady řešit nejde? A to se může stát, buď to je to alibismus, nebo to skutečně někde nejde, třeba v brněnské přehradě, nebo přehrada Český údolí v Plzni, prostě jsou to průtoční nádrže, kde to nejde řešit. Tak co? No, neumíme chytit fosfor ve zdrojích, tak ho chytáme v nádrži a snažíme se ho nějak deaktivovat, ukradnout ho těm synicím, řasám, anebo v jejich přítocích, na což se používají sloučeniny hliníku, železa a podobně. Můžeme se snažit ty synice znepokojovat změnou nebo ovlivněním fyzikálních podmínek, o tom asi bude mluvit pan kolega ve souvislosti s Brnem. Zase je dobrý spíš kombinovat s něčím. Máme k dispozici biomanipulaci, jak v tom prvním příspěvku bylo řečeno, že plankton, jeden, druhý, ryby, něco sežerou a tak dále. Čili můžeme zasáhnout do předěva těch vztahů a něco docílit. Ale je to vůbec jednoduchá věc. V učebnici je všechno v podstatě jednodušší než v praxi. Probíhá to, ale to je na diskusi. Na diskusi, jak to vypadá. Pak můžeme přistoupit systémem, vyrostla kopřiva, tak ji postříkám, ona chcípne. Je spousta na to metod, ale v praxi nakonec se nepoužívá v zásadě žádná, protože buď nefunguje, nebo málo, nebo je strašně drahá. A zásadním způsobem chci zdůraznit, že jakmile nasadíte nějaký třeba srážení živin fosforu na přítoku do přehrady, automaticky všichni v tom povodí řeknou, tak my ty naše odpadní vody musíme řešit, oni už to vyřešili, budeme řešit plyn nebo něco, já nevím. Jo, že prostě, jakmile to jakoby vyřešíte, tak se na to všichni na to další vykašlou. Tak a tím bych vám poděkoval za pozornost. Takže pane doktore, děkuji. Máme čas v zásadě do 7, ale rezervujeme si půl hodinku, aby byla skutečná debata.
pokud máte někdo skutečně závažný dotaz, tak se tažte. Tady firma ASIO i ústy pana inženýra Slávka. Já jenom dotaz k té 61. Jaký je váš názor na to? My se setkáváme s tím, že sice existuje 61, ale když potom konzultujeme se správcem povodí čistírnu, tak povodí vytáhne v dobrém slova smyslu plány oblasti povodí, barevné mapy, a 61 je v podstatě víceméně stranou. Já si myslím, že ta 61 není úplně tak. Co si o tom myslíte? Je to otázka zákony. Nikdy nebude ideální legislativa. Vždycky ta legislativa je nějaká struktura, kterou dávají do pohybu lidi. A v některých třeba okresech bývalých to funguje a v jiných to nefunguje, a legislativa stejná. Vždycky se můžu domluvit s někým nad rámec legislativy. Někdo na to slyší, třeba zrovna brněnská Vaska, myslím, ale někteří na to neslyší absolutně, nedomluvíte se s nima a budou se soudit a všechno, a může to mít v povodí vodárenského toku a můžete to mít 10x v plánech. Jo, čiže když oni půjdou do sporu, tak musí jít na legislativu a tam se nedostane na přes 1,60. A domluva je samozřejmě něco jiného. Takže ještě poslední dotaz a budeme pokračovat, pak ostatní budeme mít v té poslední půlhodnice. Prosím. Just a OPK, já bych si dovolil dotaz. Ta poměrně zásadní zjištění v Plzeňově a v dalších lokalitách, pokládám, jak si byla učiněna oficiálně, či to nejsou jenom nějaké vědecké dohady. Jak tedy to je využíváno potom v tlaku na ten zdroj znečištění, jestli se tam něco děje, a já nevím, poplatky za vypouštěné znečištění a tak podobně? Ano, děkuji za otázku. Ta čísla, která jsem tady měl, byla v době před rekonstrukcí čistírny a vlastně vyústila v tom, že v průběhu té rekonstrukce, v průběhu té rekonstrukce tekly neuvěřitelné věci do vody, tak jsme vlastně přiměli, trufnu si říct, město, že investovalo nějaké prostředky do nápravy těch opatření, aby neteklo opravdu úplně to nejhorší, tak trošku se to zlepšilo. A teď je další fáze, kdy sbíráme jaksi síly a munici k dalšímu kolu, kdy bude třeba říct Pelhřimovu, domluvit se s krajským úřadem a městským vším, že ještě nemají hotovo, že mají sice novou čistírnu, ale ta čistírna funguje dohromady s rybníky a že je to třeba dořešit. Jo, jako všichni už zkolaudovali čistírnu, je zaplať pámu, vykašlance na všechno další, ale to prostě nejde, čili tuhle bilanci, my v té bilanci pokračujeme, no, letos běží další bilanční studie, abychom viděli, co se stalo, když dali do provozu čistírnu. Ono se nestalo prakticky nic, protože ty rybníky mají paměť a to, co se tam, ty čumělárny si troufnu říct, který se tam ukládali, že jo, tak zase se uvolňují ven a je to třeba dořešit. Takže na tom teď jo, dneska se šlo prvně do školy, končili dovolení a teď na tom začneme intenzivně nějak pracovat. Já to jenom trochu vylehčím. Pelhřimov je město českého Guinnessova rekordu. Tak mu pohrožte mu zápisem do Guinnessovy knihy rekordu. A jinak bych jenom podal, že když jsme na Slovensku v 70. letech, když se stavila Liptovská Mara, tak samozřejmě Liptovský Mikuláš jako okresní město vůbec neměl šestičku. Tam se nejdřív postavila přehrada na váhu a teprve potom za nějaký roky se začalo uvažovat, že by se taky mohla čistit voda. Takže děkuji, myslím, že jsme se dověděli řadu zajímavých věcí, smutných. A prosím dalšího přednášejícího, pana magistra Pumana, který se zase na to podívá z lidské stránky, nás koupavců. Plavců. Takže nikdy je nám monitoring koupacích nádrží. Dobré odpoledne. Jdu to takové na kousla.
nedomluvený, to je neurologický problém, protože opravdu nemáme námovcům pro nás nějaký dobrý název, takže jedním z termínů, který jsem taky zmiňoval na nedávné konferenci, byl termín koupáč, který se taky jako občas používá, ale bohužel prostě jedno slovní český název pro ty koupající se lidi není. Já to jenom možná o sobě, protože většina z vás nezná, já tak už jsem skoro 20 let na státním zdravotním ústavu a přišel jsem jako hydrobiolog na oddělení hygieny vody a díky tomu, že v té době se docela začaly právě řešit Svinice, tak i přes ně jsem se dostal pak k otázce koupacích vod ze všech možných stran, radě přírodních koupacích vod hlavně. Možná na začátku řeknu dva hlavní důvody, proč vlastně se koupací vody monitorují, ale ani jeden z těch důvodů prostě není zcela naplněn. První z nich je informace pro koupající se lidi, ale jak posledně uvidíme z toho, co tady budu povídat, je, že ty informace malou většinu koupající se lidi nezajímají. A druhá věc, ano, ten monitor by taky mohl získat nějaké podklady pro případná nápravná opatření, tam, kde teda jakoby ten stav je špatný, ale jak tady kolegové z původní určitě potvrdí, tak jim tam řada věcí chybí, protože ten monitor je prostě cílený na tu právě pro ty informace pro koupající se a třeba právě tady i extra změněný fosfor v přednášce Jindru Drase se už od roku 2011 nesleduje vůbec v rámci toho pravidelného monitoringu koupacích vod a i v tom starším období ten monitoring měl mezery, protože vlastně ty data nebyly sbírané úplně dobře, tak aby se dali dobře využít pro právě nějaký nápravné opatření a představu o tom, jak ta voda je zatížená živinama. Co je dobrý vědět, netýká se určitě monitoringu, ale dobrý, když uvažujeme o tom, když děláme nějaké věci pro lidi, tak kolika lidí se vlastně dotýká. Protože pitnou vodu pije každý, ale koupe se jenom část lidí. A tak jsme oni zadali agentuře, která dělá jako zdravotní, každoroční zdravotní průzkum na reprezentativní vzorku populace, několik otázek do toho průzkumu. A otázka teda pro ty přírodní koupaliště a obecně přírodní koupací vody byla volena tak, aby nám řekli, jak často se v úplném roce 2014 koupali. Jsme poměrný ten rok. Víte, že ta bílá plocha, to je to, co se nekoupali ani jednou. Čili na těch přírodních lokalitách aspoň nějak, řekněme, že to využívá zhruba necelá polovina populace, je možný, že to letošek, mám tendence to zopakovat po týhletí velmi skupací hlediska úspěšní sezóně, jestli to tam bude diametrální hodinu, vidíme. Každopádně tak nějaký významnější koupání, řekněme 6x a více, víte, že to je zhruba něco mezi 10-20%. O něco víc lidí chodí do umělých bazénů a docela často už využívají ty domácí bazény, které neustále rostou a víte, že to je zhruba třetina populace, se alespoň někdy koupit v domácím bazénu. Tady tak se otázku, na kterou tady narazila nedomluveně paní doktorka Polášková, je jednak, kolik je u nás koupacích vod a jak se teda vlastně vybírají, když zrovna Olšovec třeba byl vyřazený. Já tak začnu tím, kolik je u nás koupacích vod. Těch je, víte, to je od roku 2004, kdy máme data v informačním systému IS Pivo, a ten první rok teda byl jako rozbíhající, kdy se rozbíhalo a víte, že to je celku stabilní, je okolo 260. Ta barevná změna v roce 2012 a později je dána změnou legislativy, kdy část těch koupacích vod byla jakoby rozčleněna do jiných kategorií, protože do tohle počtu 260 zhruba nám spadají jak ty přírodní nádrže, zatopené lomy, přehradní nádrže, některé ty rekreační rybníky a podobně, tak tam spadají i takové ty betonové venkovní bazény, třeba nedezinfikované bez úpravy. A poslední dobou, to je ten modrý čtvereček, ty modrý obdélníčky nahoře, to jsou takzvané přírodní biotopy, koupací biotopy, nebo jak v legislativě je uvedeno, nádrže s přírodním čištěním vody, kde teda jsou zcela umělé
systémy, ale které jsou zároveň makrofitama a nějakýma různými jakoby, tím makrofitarovskou nějakým loží, kde probíhají nějaký mikrobiální rozklad a mikrobiální čištění, jsou tam ještě nějaký další jakoby umělý systémy čištění a je to věc oblíbená poměrně hodně v Německu, v Rakousku a právě už tak zhruba 10 let se to šíří i k nám, kdy vlastně první lokalita myslím byla někdy v roce 2006 někde na Brněnsku schválená a teď v současných bych je okolo 20 už a opravdu každoročně přibývají nový a nový. Teď co nás před lety přibyl zase nový byl v Radotíně. Takže od toho roku, takže co vidíme, že ty zelený a ty červený, to jsou zhruba počty opravdu přírodních lokalit. Tak, to je paní doktorka Plášková vlastně ukazovala tu mapku koupací vody a tady pro mě tam hlavně proto, aby jsme si udělali ilustraci o tom, jak jsou rozmístěny ty koupací vody po republice. Víte, že to je poměrně nehomogenně rozmístěny, když máme oblasti, kde jich opravdu hodně. Takový ten liberecký kraj, kde prostě je hodně rekreačních oblastí a ono samozřejmě tady nepoznáme, jak jsou ty koupací vody velký, protože to právě jeden ten čtvereček může být i jeden právě ten koupací bazén nějaký o velikosti 20x10 metrů, že jo, třeba. Ale tím, že máme oblasti, kde teda opravdu žádný vody nejsou, ale to může být i tím, že tam prostě žádný hodný, relativně velký vody ke koupání nejsou a nic nepřihlásí žádný provozovatel jejich provozování. Jinak tady na tom možná demonstruju to, co pak už dál nikde nemám, to jsou ta symbolika. Víte, tady prostě je to teda symbolika používaná jenom v České republice a máme teda 5 nějakých stupňů kvality vody od modrý přes zelenou po oranžovou, červenou a černou, nejhorší. Takže je to věc, která integruje vlastně veškeré ty složky té kvality vody do sebe, což samozřejmě se dostává trošku do rozporu s tím, jak to prezentuje Evropská, jak se prezentuje v Evropské unii a ve zprávách Evropské komise, kdy teda je tam z toho vybraná jedna část a já o tom dál asi budu mluvit, když nemám to dobře ustrojené na obrázku. Co je důležité, samozřejmě máme řadu vod, které se nesledujou a v podstatě není možné sledovat prostě všechny vody, které lidi se koupou všude, že jo, kde nějaká voda je, nebo skoro všude a vybraný jsou jenom některé. Já budu za chvíli o tom, jak se ten výběr dělal. Ten výběr vlastně po roce 2000, nebo v roce 2000 byla vlastně vydaná první jakoby, legislativa, zákon o ochraně veřejného zdraví byl novelizován a v něm vlastně byla první legislativa na úrovni nějaký zákonů a vyhlášek, která se týkala koupacích vod. Do té doby samozřejmě ty koupací vody byly nějakým způsobem řešený a sledovaný, ale ta zákonná úprava byla až roku 2000. A v roce 2001 vyšel vodní zákon nový a ten vlastně se určoval, že se měli brát nějaké koupací oblasti a ty koupací oblasti měly být stanoveny na konsenzu teda ministerstva zdravotnictví, ministerstva zemědělství, ministerstva životního prostředí. A ten prvotní výběr teda dělali krajské hygienické stanice podle nějakého zadání ministerstva zdravotnictví, ale který byl poměrně obecný. Mělo to být vody, kde se koupe velký počet lidí, to vycházelo z tehdy platné evropské směrnice, ten údaj, když se připravovalo na vstup. A za ten velký počet lidí, když se někdo ptá, tak si řekl, že to zhruba 100, kde někdy takovýhle možná neoficiální výklad té směrnice byl. A taky tam šlo jakoby, z ministerstva zdravotnictví taková informace, že by to měly být vody, kde je relativně dobrá kvalita. Ono to nakonec v tom jiném zákoně taky tak bylo, že v tom paragrafu 34, že jsou to vody pro dobrou kvalitu vody, já možná necituji úplně přesně. Takže ten prvotní výběr vlastně byl na základě těch krajských hygienických stanic a tam samozřejmě v každém kraji sedí různí lidé, takže někteří ty aktivní, třeba v Severomoravském kraji měli těch lokalit asi skoro 30, které vybrali a některé kraje se jich měly výrazně méně, v Olomouckém kraji jsou v současné době třeba jenom 3 lokality a určitě by se jako našli nějaké další kde se nekoupu a kvalita vody se nesleduje. A co se týče, viděli jste, ty počty jsou relativně stabilní, ale ono to tak samozřejmě nějaké dynamice tam dochází, nějaké vody se vyřazují, nějaké vody se zařazují. Tam, kde je provozovatel, tak tam samozřejmě to závisí dost na tom, jestli ten provozovatel se to ujme nebo ne, v těch menších vod, těch větších vod. Když provozovatel by padl, tak se toho ta krajská hygiena chopí a ten monitoring bude dělat stále bez provozovatele.
poslední době se stalo několik případů, kdy na sledovaných vodách přitom několik rybářů, protože samozřejmě to pro ně znamenalo omezení v tom, že tam, kde byla vyhlášena kupací voda, tak vodoprávní úřad nechtěl povolovat úplně libovolné přikrmování a zásahy do vody, takže tam, kde na to měli možnost, tam je to nějaký pronájmové vlastnictví, tak se došlo k řazení některých vod, nebo naopak k nezařazení některých vod, kdy o to ta místní komunita stála. A v několika případech byly vyřazeny některé nádrže kvůli těžbě probíhající na těch aktivních výzkumnách třeba. Někde o to vyloženě ty místní provozovatelé nestojí, tam třeba mají kemp, ale tuší, že je špatná kvalita vody a že naopak by tohle to dělalo špatnou reklamu, protože by tam svítil černý smajlík, takže naopak bojují všemi možnými prostředky, proto aby tam ten monitoring nebyl. Sami hygienici často jakoby nechtějí tu vodu sledovat někde, kde sice voda by byla vyhovující, lidi tam relativně chodí, ale není tam vybaven, není tam, je tam záchod, není tam zběr odpadků a tím v podstatě by jakoby tím zařazením by udělali ještě další propagaci toho místa, někdy by tam chodilo víc a ty problémy by byly ještě větší. Takže to může být jeden z důvodů. To, co jste se ptalo, třeba u té jedovnice u Olšovce, tam opravdu došlo k tomu, já pokud si bavím, takže díky tý špatný kvalitě vidět tam ubylo hodně poubajících se a tím pádem ta hygiena to navrhla na vyřazení na základě malého počtu lidí, který na hloubě to chodí. I když samozřejmě lidi se asi koupou, že jo, ale já jsem v jedovnici byl jednou v červnu a nikdo jsem neviděl, ale trvalo nebo počasí, ale vím, že zrovna kolegyně. Dneska jsme na to přišli, minulý týden, protože jsme dostali jeden hlášený případ zdravotního dopadu z jedovnice, tam se to nebyla, tata říkala, že já jsem se vykoupal všude, ale v Olšovci teda, tam jsem, když jsem viděl, jsem tam nevlezl. Jo, takže tam to pocitnění, když ta voda opravdu je špatná, když tam chodí v menší míře, tak to tak je. No je to začarovaný kruh, ale... No, jasně. Tak, teď ke zdravotním rizikům spojeným s kvalitou vody, s koupáním o psínicích už tady mluvil pan doktor Šuta docela hodně, tak to já je přeskočím, možná pak zmíním jednu drobnost. Ale máme jako další dva okruhy zdravotních rizik z koupání a tím prvním jsou infekční onemocnění, kdy teda přenosně hlavně nějakou fekálně orální cestou, kdy teda se jedná především o nějaké střevní začaloční onemocnění, ale v epidemiologických studiích vyskočil třeba i nějaká horečná onemocnění nebo třeba i skoupání se nebo souvislosti občas nějaké asetické meningitidy a podobně. A co je teda jakoby problém, který poslední dobou se o tom taky budu mluvit, je problém cekarevé dermatitidy. A nevím, jestli o něm bude mluvit Jindra Duras, tak nemluvil, tak jenom ve stručnosti, o co se jedná. Protože jestli si každý ví, o co se jedná, v podstatě tady člověk, ten koupající se člověk zasáhne do koloběhu parazita, těch motoric se robí trichobilharzia, který tak bude mezi vodním ptákem a vodním plžem. A v tom vodním plži, které je takzvané stádium cerkárií, které se z těch plžů uvolňuje v teplých slunečných dnech, a hledá si toho svého ptáka, aby se do něj zavrtalo, a když se mu připlete do cesty ten koupající se člověk, tak se mu zavrtá do kůže a při opakované expozici už imunitní systém teda toho vetřelce rozpozná a projeví se to v té velmi nepříjemné svědivé drážce, trvává řádově týden a já teda nemám osobní zkušenost, ale je to velmi nepříjemné, takže tady musím potvrdit to, co říkal pan Trošuta, že se o kožních problémech dovíme daleko častěji, třeba o té cerkárové dermatitidě si myslím, že máme docela dobrý přehled, protože každý se s tou vodou spojí. Zatímco o středních onemocněních to si spojí málo kdo, ale opravdu těch možností je tam víc, takže opravdu cerkárové dermatitidy nám rostou. A teď jsem dělal co špatně. Tak a v neposlední řadě tak věc, která se týká sinic a která se týká i toho, jak to lidé vnímají kvalitu vody. Málo lidí zajímá to opravdu, jaká je kvalita vody vzhledem k nějakým zdravotním následkům, ale hodně osmí tu estetickou stránku věci, takže a je to výhoda i z hlediska nějaké ochrany lidského zdraví z koupání, protože těm akutním otravám, těm největším, rozbrání to, že ta voda prostě vypadá tak, ve většině případů vypadá tak hrozně, že do ní málo kdo vleze,
a když už jdu v lese, tak nemá třeba, má daleko menší tendenci si v tom potápět hlavu a dýchat do vody. Takže těch akutních otrav opravdu je reportovaných poměrně málo, vzhledem k tomu, kolik máme třeba, máme třeba slínce v České republice. A jestli se tohle literatury prostě neznáme, je znám jako jeden případ, kdy člověk po koupání se slíncemi se musel pravděpodobně na slínce, ale není to, aspoň pokud vím, to nebylo ani na 100% potvrzeno. Tak, a teď co se týče monitoringu, u toho monitoringu už máme nějaké požadavky na infekční, na sledování infekční nemocní, které se sledují prostřednictvím fetálních výkázů dvou. A tam máme velmi striktní požadavky z Evropské unie, což mě nezumí výhoda, protože člověk se nemusí příliš zabývat a se na to prosadí do legislativy, ale někdy je velký problém to naštěvovat na všechny lokality, celý ten systém, a někdy to prostě, ta lokalita třeba není hodnocena dobře, jenom díky tomu, že ten systém úplně není. Je nastaven ze shora direktivně a nelze se přizpůsobit místním podmínkám. U směs a řas ten monitoring probíhá, tam jinak jsou teda požadavky z EU velmi obecné, čili tam včera máme vlastní monitoring, který teda je modifikovaný systémem světové zdravotnické organizace a sledujeme průhlednost, či měření bílou deskou, jak hluboko je ještě díla deska vidět. Sledujeme vizuální vodní květy. To se děje na všech lokalitách minimálně jedenkrát měsíčně a tam, kde teda je nějaký problém se slíncemi, tak se to jde našlo do četnosti jedenkrát týdně. A tam, kde právě je problém se slíncemi, ví se o tom, tak se sleduje ještě chlorofil A a slínce mikroskopicky. A taky v četnosti buď to jedenkrát za 14 dní, anebo jedenkrát týdně tam, kde už teda jakoby jsou slínce na zestupu. Co se týče zrkadlové dermatitidy, tak ta se nesleduje systematicky vůbec. A sleduje se až tam, kde prostě vzniknou problémy. Možná výjimka, já nevím, jestli nám bylo, možná byl nějaký jakoby preventivní monitoring letos třeba nebo loni, ale jinak to opravdu vždycky až následně se zjišťuje, jak moc ta lokalita je zamořená, případně dochází nějakým napravným opatřením, ale ze strany EU nejsou požadavky vůbec žádné, jenom obecné, že prostě tam jsou nějaká jiná rizika, kdyby se od něho řešit. A to monitoring se děje prostřednictvím toho, že se odehrou ty plži a nechají se v nich v laboratoři uvolit cekáry a sledují se tady, jsou to ty správní druhy. A co se týče výsledků rychle, jenom co se týče fekálních indikátorů a toho potenciálu k šíření nějakých infekčních onemocnění, tak nebo jsme relativně dobře, ale ono už to se, tady se může odrazit to, že vlastně už tím prvotním výběrem byly eliminovány ty lokality, které jsou problémy. Jo, víte, že vlastně ta červená linka představuje ty lokality hodnocení špatně, což těch zhruba, to jsou jenom ty reportovány do EU, kterých je současně byl asi 150, víte, že to se týká zhruba 2-3%, čili těch lokalit zhruba je asi 5, které jsou špatně hodnocení. Na všechny nějakým způsobem vychází. Jo, to zlepšování stavu si myslím, že je jakoby, řekněme, důsledkem nějakého vychytávání, třeba důsledku v četnosti monitorování, protože tam, kde chyběly data, tak samozřejmě ta lokalita nebyla hodnocená dobře. To, co jsem říkal, že teda dochází k selekci, nebo došlo k selekci vod znečištěných, tak to se týká především řek, protože ty řeky, i třeba ty relativně čistý, třeba jezera, kde se koupí docela dost lidí, tak v podstatě jsou zahrnutý ještě tý poslední přijatelné kvality vody, už všechny prostě by nám spadly v té kategorii nepřijatelné, tak to tam v podstatě nejsou ani preventivně zařazovaný. Čili když třeba původně Berounka nad Prahou byla v návrhu, že se zařadí před těmi 15 lety do mezi koupací oblasti, tak nakonec díky kvalitě vody prostě jí to nezařadili. V tom samozřejmě lidí chodbou docela vejde. Co se týče slinic a fytoplanktonu, jsem říkal, hlavní teda jakoby ty laboratorní výsledky se týkají chlorofilu a slinic mikroskopicky stanovaných, tak tady jsem udělal nějakou kategorizaci s tím, že abyste viděli ty, které opravdu vychází počet lokalit špatně, to jsou ty tři nejhorší kategorie, jsou vždycky na tom grafu dole. Takže na tom grafu dole je počet lokalit v jednotlivých letech, které měly sezónní maximum nad 50 mikrogramů, to jsou ty žlutý, a ty červené jsou jako nad 100 a černé jsou nad 200. A v tom pravém soudci jsou to zase synice nad 20 000, máme jako první limit, 100 000 je druhý limit, a 250 máme ještě třetí limit. A víte, co týká ten problém zhruba 60, 80 až 100 lokalit jo, v jednotlivých letech. A my teda máme problémy se synicemi, když co se týče těch opravdu hodně špatných, to žlutá a červená, tak víte, že to jsou nějaký
30-40 lokalit, kde opravdu ten problém, z těch sledovaných samozřejmě, musím říct, že těch sledovaných nemáme představu. A tady jenom ukážu, to jsou v podstatě veškeré epidemie, které známe z posledními skoupacích vod, se týkají opravdu jenom cerebrální dermatitidy. A od roku 2010, víte, že to pak byla v průměru jedna epidemie ročně, ale to už jich máme prokázané 3 a další, testovacníkem, protože tam sice nám to hlásili, ale nemám k tomu žádné podrobnosti, takže tento byl názor jednoho doktora, tak nevím, jestli tam získali ještě nějaké další data. A přijde máme hlášené případy z vašich lokalit, takže je to věc, která je na zestupu a určitě je hodná nějakého systematického řešení. Zajímavé je taky to, jak se děje ten monitoring. Ten monitoring se zpravidla děje tak, že když ten odběrový týden, což pak, když je to musím zhodnit, tak opravdu se dělá každý týden, takže v pondělí, případně v úterý se jde na lokalitu, odebere se tam vzorek, standardním způsobem ten se tam bere z prosince z horizontu 0 až 30 někde na tom koupacím místě a až do čtvrtka, když se ta laboratoř má čas na toto zpracovat. A ve čtvrtek dopoledne musí dát výsledky do informačního systému, ve čtvrtek dopoledne pracovník krajské hygienické stanice ty výsledky zkontroluje, podívá se a nějakým způsobem doplní hodnocení právě jedno z těch 5 smajlíků. A ve čtvrtek dopoledne a v pátek se ty výsledky prezentují, aby byly na víkend ty aktuální data z pondělka. Jo, což samozřejmě ono pro většinu případů to je, se ta situace není tak rychle, ale upřímně prostě v případech, kdy tam už vznikne vodní květ, nebo kdy tam prostě dojde k tomu, že se vodní květ nakumuluje třeba z horizontu 0 až 4, nejenom do toho horní vrstvy, tak prostě ten týdenní monitoring je naprosto nedostatečná věc, ale v současné době prostě není možný jezdit na laboratorně tam každý den odebírat. Tak, jsem se skočil omlem. Tak a poslední věc, to jsem zmínil na začátku, že se koupající se příliš o kvalitu vody nezajímají. Tak informovanost lidí se děje přes internetové stránky nejčastěji, že jo, přes koupací vody CZ, případně přes stránky krajských hygienických stanic, případně přes jiné portály. A u každé z těch větších koupacích vod, to jsou ty, které se reportují do Evropské komise, těch je teda zhruba 150, musí ještě informační tabule, na které však nemusí být aktuální data. Tak ty tam musí být jenom v tom případě, že to hodnocení je špatné, je tam jeden ten zákaz koupání. Mimochodem, to se musím říct, jak reagovat ten zákaz koupání, samozřejmě není míněn tak, že je to zákaz vymahatelný, že by nějaký úředník šel koupající se člověka tahat, že tam je zakázáno se koupat. To prostě je zase, možná se to vlečit než legislativě už dlouho, ale zase je to nedoporučení koupání, že? Čili je to informace pro veřejnost, ať si naloží každý, jak chce. Takže co se týče návštěvnosti třeba těch toho centrálního portálu, tak víte, že ty lidi tam chodí v četnosti nějakých tisíc až několik tisíc za den, závislosti toho na počasí. Co se týče informačních tabulí, tak upřímně řečeno to lidi příliš nezajímá. Když jsme si dělali nějaký průzkum mezi lidmi na pláži, tak skoro nikdo nikdy neví, kde ta tabule je. A tento pár, když si to čte, tak to je opravdu realita, kterou bychom si měli hýčkat, protože to byl jediný člověk, nebo jsem tam během těch několika dnů, to jsem na Bleváku se koupal, jak teda služebně, tak soukromně viděl něco číst na té tabuli, jo? Takže a řada lidí, kteří leželi na té pláži, jak vůbec nevěděli, že ta tabule tam je. To je to trochu mý bohužel, mý součinkem. A tady se jenom shrnul nějaký problém, problematický věci z této oblasti monitorování koupacích vod, ale víceméně jsem všechny už tady nějak zmínil, tak já asi nebudu nějak znovu číst a nechám to příběh nějakou diskuzi. Tak jo, že děkuji za pozornost. Děkuji panu magistru Pumanovi, z mého hlediska by nebylo úplně špatné, kdyby byl zákon, který se nařizuje přímo kontrole těch nádrží, kde se lidé koupou, protože je to takový trošku alibismus. Ale já tady jenom dělám moderátora, takže nemám do toho, co povídat mají diváci. Zatím asi jeden, dva rychlé dotazy, protože bychom nevyčerpali celý program.
Máte někdo akutní dotaz, pan doktor Bendl? Jenom stručně, nakolik přijdou ty analýzy, nebo se mi plány ty analýzy, když se s tím tak šetří, zbytečně, tak a potom ty smajlky, ono to není dráží. Většina lidí je přece vzdělaná, chodí do školy, nevím, 9 let a umí chemii a leco. A když to na ně kouká jenom smajlí, tak si připadají do té produkce. Není možný kromě smajlíka tam dát skutečně ty hodnoty, protože pak je to důvěryhodný a zájmohodné. Tak to první, ta analýza samozřejmě závisí na to, ta celá analýza závisí na tom, jak ta lokalita je znečištěná. Pokud je ta lokalita dobrá, a v podstatě jsem sleduje jenom mikrobiologii, je defekální indikátory 4x sezónu plus jako ten nejjednodušší vizuální monitoring, tak to jde na, řekněme, 2-3 tisíce třeba ta lokalita, ten roční monitoring. Návrat na analýzy, tam samozřejmě další věc je cesta na lokalitu. Jo, takže to se může závisí na tom, jak to lokalita přijede. Když to byla lokalita ze dvou sinic a přivede nám tam teda týdenní monitoring chlorofilu a sinic, tak se to může vyšplat třeba 15 tisíců ty laboratorní analýzy na lokalitu. Takže tak. A co se týče toho, já jsem určitě za to, aby se ty data zveřejňovaly. Dokonce, já tady jsem nezmínil geoportál na ceny, kde teda ty data bývaly dostupná, já nevím, jestli jsou teď dostupná, no tam se všem docela špatně probojovává. A těch opacích vodách CZ teda dostupná nejsou. Bylo by to hodné, i když úplně nesouhlasím s tím, že sice všichni chodí do školy, ale myslím si, že naprosto většinu lidí, který do toho jdou, jsou ta čísla nesrozumitelná. Čili naopak ta trošku nesmyslím jistý, jestli i těch pět kategorií není moc pro většinu z nich, ale byl bych taky osobně za to, aby samozřejmě si člověk mohl vybrat, do jaké úrovně bude. Já už budu muset omezit diskuzi, protože jsme pozvali lidi, kteří skutečně mají hodně co říct. Ale chtěla bych poprosit, abyste dodrželi limity, protože by bylo trapné, kdybychom někoho museli poslat domů, že se nedostal ke slovu. Takže prosím další přednášející, aby přibližně dodrželi svých 15 minut, aby se dostalo na všechny, aby se dostalo potom a dotazy raději necháme až na konec. Musím být přísná, nedá se nic dělat. Takže prosím pana doktora Potužáka, který nám něco poví o těch rybníkářích, pokud možno krátce a výstižně, těšíme se na to a těšíme se i na všechny další. Já se pokusím to udělat stručně, nevím, jestli to teda půjde, ale snad jo. Takže já děkuju moc za poznání. Já bych možná trošku plynule navázal na kolegu Durase, který vlastně ukázal takové obecné vlastně věci ohledně fosforu, hospodaření v krajině a tak dále. A tu přednášku bych se pokusil zacílit na rybníky, na rybniční soustavy, kterých máme u nás v republice spoustu, a ukázat vám hlavně takové jako funkce rybníku, protože většina z nás, nebo neříkám vás, ale takový ty široký veřejnosti, vnímá rybníky hlavně jako prostředky pro chov ryb. Jo, na ty rybáře samozřejmě nejvíc vidět, tu pupu hnoje na hrázi vidí každý, ale vlastně není to tak jednoznačný, ne vždy za stav našich rybníků mohou rybáři. Pokusil bych se vám ukázat několik případů, kdy to tak opravdu je, kdy to tak není, kdy za to může někdo jiný, a samozřejmě trošku vnést světlo do toho, co ty rybníky vlastně pro nás znamenají, co nám mohou poskytovat za služby, za funkce a jak bychom se vlastně k ním taky měli chovat. Tak a teďka. Takže když se podíváte na mapu, je to Třeboňska, vidíte ohromnou soustavu rybníků, různých vodotečí, a v poslední době vlastně mi se docela zalíbilo takové přirovnávat vlastně rybníky a rybniční soustavy k lymfatickému systému naší krajiny. Protože do těch rybníků vlastně přitéká voda v určité kvalitě a ten rybník, pokud dobře funguje, tak je schopný vlastně tu kvalitu vody zlepšovat. Ale pokud samozřejmě ten rybník je špatně rybářsky obhospodařovaný, je systematicky přetěžovaný, tak naopak
může vlastně působit jako významný zdroj pro navazující povod. Ty rybníky vlastně tady máme po staletí. První rybníky u nás byly budované v 10. a 11. století a vlastně dlouhodobě se vyvíjely, zapojovaly se do složitých vazeb v krajině a staly se takovou organickou součástí krajiny. Takže dneska vlastně, když procházíme třeba Třeboňskem, tak si myslíme, že ty rybníky jsou tam odjakživa a jsou to vlastně taková naše mělká jezera. Ale vlastně v té krajině původně nebyly. Výstek, vlastně, kde jsou současné rybníky, tak byly mokřady a ty rybníky, pokud vlastně nejsou nějak systematicky obhospodařovány nebo nejsou nějakým způsobem není věnovaná péče, tak velice snadno vlastně přejdou do toho původního celu, což je vlastně v tomhle případě ten mokřad, nebo můžeme říct klidně smíšený les, jako to finální stádium. Takže vlastně ty rybníky tady máme po staletí díky tomu, že se o ně někdo staral. Byli to vlastně rybáři, rybníkáři a tady vlastně ten graf ilustruje, jak se vlastně měnila produkce ryb v rybnících od vlastně poloviny 19. století do současnosti a vidíte, že vlastně prakticky do začátku 20. století ty rybníky byly poměrně málo uživný. To hospodaření tam bylo spíš takovýto extenzivní, takže do rybníků se hlavně ryby nasazovaly. Žádným způsobem se nezvyšovala produkční schopnost toho rybníka, ryby nebyly přikrmovány, rybníky se nehnojily. A takový ten zlom, výrazný zlom, vlastně nastal přibližně ve 30. letech minulého století, kdy se začaly aplikovat vlastně první způsoby pro takovéto umělé navyšování produkčních schopností rybníků. Ryby se začaly krmit, začalo se aplikovat organické hnojení, vápnění a ta produkce, vlastně ten rybník na to reagoval s strmým nárůstem produkce ryb. Vlastně v tomto období se začal významnějším způsobem uplatňovat vliv rybářského hospodaření na kvalitu rybníků. A rybníky vlastně přibližně od těch 60. 70. let minulého století se začaly postupně eutrofizovat. Nebylo to samozřejmě jenom díky rybářům rybářského hospodaření, ale celkově vlastně hospodařením v krajině. Docházelo k intenzifikaci zemědělské produkce, znečišťování komunálními odpadními vodami a to všechno vlastně vyústilo v to, že rybníky vlastně v současné době můžeme označit nebo většinu rybníků za eutrofní a hypertrofní systémy. Jsou to systémy, které jsou nabité živinami a vlastně ta efektivita celkového fungování je velice nízká, což vlastně demonstruje tady ten graf, který ukazuje vlastně tu efektivitu přenosu těch živin v těch rybníce do té finální rybí produkce. Takže zde vidíte, že někde v těch 60. 70. letech to bylo na nejvyšší míře efektivity a v současné době se potýkáme s velice nízkou efektivitou, která vlastně musí být, aby ty rybáři mohli ty ryby produkovat, aby nějakým způsobem mohli vlastně dosahovat těch 450 kg z hektaru, tak musí vlastně stimulovat ty ryby nějakým vlastně krmením, přikrmováním, protože to je přirozené potravy, kterou ten kapr vlastně dokáže efektivně využívat, v rybnících v současné době moc není. No, aby jsme dokázali nějakým způsobem vůbec ohodnotit, jaký je vlastně vliv toho rybářského hospodaření na ty rybníky, jestli za ten současný špatný stav mohou opravdu rybáři, nebo je příčina někde v povodí, myslím tím komunální odpadní vody, nebo jestli je tam vlastně hlavní zdroj zemědělství, musíme prostě nejefektivnějším způsobem jsou živinové bilance. To znamená, že se pokusíme postihnout veškeré vstupy živin, to znamená, co nám přitéká z přítoků, vstupy z rybářského hospodaření a vlastně k tomu přidáme to, co z toho rybníka vytéká. Takže vlastně získáme informaci o tom, jak rybník funguje z pohledu živin, retence živin. Vlastně už tady několikrát zaznělo, že za všechno ve smyslu eutrofizace může hlavně fosfor. Ty rybníky mají v sobě díky procesům, které v nich probíhají, díky sedimentaci materiálu, mají přirozeně danou efektivitu, velikou efektivitu v zachycování fosforu. Tady je jeden z grafů, který uvidíte, kde je ukázán vztah mezi teoretickou dobou zdržení v rybníce, to znamená rychlostí obměny vody v rybníce, a procentickou retencí fosforu.
A kouzelné na tom je to, že i ty velice průtočné rybníky, budeme se bavit třeba o průtočných rybnicích typu Rožumberk, kterým protéká řeka Lužnice, tak dokáží i při relativně krátké teoretické době zdržení, bavíme se o několika desítkách dní, zadržet poměrně velké množství fosforu. Tohle je modelová situace, takzvaná potenciální retence. Když je všechno tak, jak by to mělo fungovat, ten rybník by měl takhle zadržovat. A pak samozřejmě ta křivka postupně nemá tak ostrý nárůst, takže ta efektivita vlastně s postupnou větší teoretickou dobou zdržení už není tak vysoká. Tak na tu retenci fosforu, tu potenciální ovlivňuje řada faktorů a právě jedním z nich je ono zmiňované rybářské hospodaření. Teď si na třech příkladech ukážeme, na třech rybnících, vlastně na čtyřech rybnících, ukážeme, jak to doopravdy s tím vlivem rybářského hospodaření může být. Jenom upozorním, že vlastně tyto data jsou z poměrně systematického, dosti komplikovaného a samozřejmě finančně náročného monitoringu významných rybníků v Jihočeském kraji, protože v současné době tím živinovým bilancím se moc lidí nevěnuje, protože jednak je to personálně hodně náročný a vyžaduje to nemalé finanční prostředky, takže bohužel o tom, jak ten rybník opravdu funguje z pohledu živin, moc informací nemáme. Tak. Největší vlastně rybník v České republice, ve střední Evropě řekl bych i možná na světě, rybník Rožumberk, ležící nedaleko Třeboně. Tento rybník byl už v minulosti podezříván z toho, že víc fosforu z něho odtéká, než přitéká, což samozřejmě nám připadalo trošku divný, ale řekli jsme si, tak pojďme se na něj podívat. Říkám, bylo to velmi složité, náročné, ale pustili jsme se do toho. A tady máte ukázku grafu, jak to vypadá doopravdy s tou retencí živin. Modré sloupečky, to je retence, kterou my jsme zjistili. A když se podíváte, tak ona je záporná, což znamená, že vlastně ten rybník opravdu víc fosforu pouští, než do něj přitéká. Ty červené sloupečky znamenají, to je ta retence, která je vypočítaná na základě vlastně té křivky, které jste viděli. Takže tento rybník by v reálu měl zadržet, tady když se podíváme, ještě se vrátím, 8 tun fosforu. Na základě toho vlastně, na základě té obměny vody, sedimentace a tak dále, ale on naopak zhruba 2 tuny pustil. Když si to vlastně dáme dohromady, tak ten rybník vlastně navíc uvolnil 10 tun fosforu, což je obrovské množství. A když si vlastně představíme, že rybník Rožumberk teče do Lužnice a následně do Vltavy a tak dále až do Orlíka, tak to je dost značný vstup vlastně živin do této významné, vlastně největší naší nádrže. A když se podíváte, že ten monitoring probíhal nějakou dobu, že samozřejmě, protože je to daný hlavně tím způsobem hospodaření a nedá se vycházet jenom z jedné sezóny, tak vidíte, že ten rybník opravdu systematicky vykazoval tu zápornou retenci, takže ten fosfor uvolňoval. Tady se vlastně jenom podíváme na informaci, jak to vypadá se vstupama, takže tady vlastně co přichází z povodí, tak tvoří vlastně fosfor přicházející z povodí dominantní podíl a to rybářské hospodaření se v tomto případě prakticky neuplatňuje nebo má úplně minimální význam. Jednak rybník Rožumberk má obrovské povodí, ale druhá věc je ta, že nedaleko Třeboně bylo historicky velkovýkrmná prasat gigant, která významným způsobem znečišťovala vlastně rybník Rožumberk. Léta tam tekly vlastně nečištěné odpadní vody přímo vlastně z této provozovny, tvrdilo se, že to je vlastně hnojení rybníka a tak dále, přitom naopak rybáři nebyli dvakrát šťastní, protože samozřejmě ten nekontrolovatelný vstup živiny dělal problémy jak s kyslíkem, tak samozřejmě s následnýma úhynama, volný amoniak a tak dále. Takže se podařilo, jednak ten provoz byl zavřen v roce 2011 a jednak byla vybudována poměrně sofistikovaná. Byla vybudována nová čistírna odpadních vod, která má vlastně i srážení fosforu, takže teďka poměrně dobře vlastně čistí odpadní vody, které prochází technologií. Jiná věc samozřejmě odlehčení, o kterém mluvil kolega, ale je zde vidět jedna významná věc, že ten rybník má tu paměť.
tu starou ekologickou zátěž, která se nachází hlavně vlastně v té části, do které ustily ty odpadní vody, ukázaly to i analýzy sedimentu, takže ten rybník bude poměrně dlouho vlastně dotovat tu řeku Lužnici, a pokud by se neudělalo nějaké razantní opatření, které by stálo obrovské finanční prostředky, myslím tím hlavně na odbahnění a tak dále, tak prostě ta kvalita vody se rozhodně v tom rybníce nezlepší. Druhým příkladem je rybník Buzický, ležící nedaleko Blatné, a to je vlastně opačný případ. Ten rybník naopak velice efektivně fosfor chytá. Musíme si uvědomit, je to hypertrofní rybník, bývalý stabilizační rybník, který vlastně pouštěl, do kterého byly pouštěny odpadní vody z Blatné, které nebyly přečištěné na čistírně. Ale i přesto v současné době tam čistírna je, ale velice špatně fungující odlehčení, které není dostatečně dobře vyřešené, odlehčuje i za vlastně bezdešních stavů. A ten rybník nám v tomhle případě velice dobře pomáhá. Vlastně z povodí vidíte vstup 9, skoro 10 tun a 80% vlastně veškerých vstupů povodí je z této čistírny, takže v zásadě se pohybujeme někde kolem 8 tun, které vlastně do tohoto rybníka za 2 roky, protože vycházíme vlastně takzvaného dvouhorkového systému, kdy rybník vlastně obhospodařovaný na 2 horka, se do toho rybníka dává. Rybáři opět zde moc nepouštějí do tohoto rybníka a můžeme se domnívat, nebo domníváme se, že to rybářské hospodaření je zde nastaveno, nebo ta intenzita právě vlastně ve vztahu k tomu, co přitéká z povodí, nebo množství živin, které přitéká z povodí. Rybáři tady mají nastavený trošku jako specifický typ hospodaření. Nasazuje se sem těžší kapr, který vlastně efektivně mineralizuje sediment, protože rozlívá dno, což může nějakým způsobem, ten se vlastně mineralizuje a tak dále, což může vlastně přispívat k tomu, že ten sediment pracuje a ten rybník vlastně může vykazovat takto vysokou retenzi. No, aby na tom rybáři nebyli tak dobře, jo, ještě bych se chtěl zmínit, to je taková dobrá věc, vsuvka malinko. My jsme od roku 2014 vlastně pustili se do bilančního monitoringu nejen živin, ale velice moderních tzv. Xenobiotik, což je vlastně široké spektrum látek, počínaje farmaka, mošusové látky, což jsou vlastně látky, které se používají do takových těch různých deodorantů, vlastně takové ty voňavé esence a tak dále. A první výsledky ukazují, že rybníky obecně, nebo tento rybník, dokáže velice efektivně, když to takhle nazvu, jsou to první výsledky, některé látky zachycovat. Máme tady třeba příklad. Vidíme tady vlastně na konci tonalit, galaxolit, což jsou právě ty mošusové látky, které jsou používány samozřejmě pro ty účely v parfumérství a tak dále, ale je zde určité riziko potenciální karcinogenity, takže to úplně jakoby fajn věci nejsou. Máme tady známý třeba paracetamol, diklofenak, což vlastně jsou látky, které ten rybník velice dobře zachytává, s účinností 70%. Kdybyste to chtěli získat na čistírně nebo udělat technologii, která by dokázala to odstranit, tak se dostáváme na obrovské finanční prostředky. Ale jsou naopak látky, které jsou přírodního charakteru, jako je třeba kofein, s kterým si ten rybník úplně dobře poradit nemá, neumí. A naopak karbamazepin, tak to úplně vůbec ten rybník se s tím žádným způsobem nedokáže vypořádat. Což se potvrdilo i na čistírně, že? Nebo jsou zprávy studie na to, že zrovna tady ta látka prochází vlastně tělem, nějakým způsobem se tam trošku rozloží nebo zafunguje a vyjde vlastně ven a prakticky nezměněná, nebo naopak se zase z některých metabolitů dokáže naspátek znova sestavit, když to takhle nazvu, tak projde vlastně tím systémem bez jakéhokoliv, bez jakékoliv změny. Tak, a teď se dostaneme k tomu. Dobrý, tak v rychlosti, jenom. Takže tady jsou rybníky, které vlastně, kde rybářské hospodaření má velký význam na vlastně fungování toho rybníka. Retence živin prakticky žádná, rybník dechtář. Významný podíl má právě rybářské hospodaření. Rybníky jsou významným způsobem přehnojované. Vlastně neodpovídá vstup z rybářského hospodaření tomu, co by ten rybník měl umět nebo co do něj přitéká z povodí, takže tam vlastně vidíme ten problém hlavně v tom rybářském hospodaření. Tak,
A jenom v rychlosti dusík necháme stranou, o něm už jsme hodně slyšeli a nebo něco a teďka tak, eroze. Já bych jenom chtěl říct, že do těch rybníků samozřejmě přitékají živiny, ale dostává se do nich obrovské množství erozního materiálu. A ten nějakým způsobem, že ho stéká z polí, splavuje se živinami poměrně bohatá ornice a všechno to končí nenávratně někde v nádržích nebo v rybnících. A teď je otázka, tady vlastně modelový příklad, jak to v praxi vypadá, že rybníky vlastně v soustavě jsou postupně vypouštěny a ten sediment vlastně, což je vlastně původem ten erozní materiál z povodí, který se dále významně v tom rybníce může oživeně obohatit, odtéká dále a dále a končí někde v nějaké nádrži, kde vlastně těžko se s ním může nakládat, protože po cestě se může různě kontaminovat a tak dále. A je velice těžké vlastně s ním nějakým způsobem potom nakládat. Takže velice dobře, nebo velice zajímavá je věc možnosti využití vlastně rybničních sedimentů v těch horních částech povodí pro takzvanou recyklaci vlastně živin. Protože existuje možnost za určitých podmínek vyvést ten rybniční sediment zpátky na pole a využít vlastně toho, co znali už naši předci, že ten rybniční sediment může mít velice efektivní vlastně hnojivou účinnost pro pěstování plodin. To možná ještě dneska uslyšíme, ale problémy hlavně s fosforem, který do budoucna, myslím tím minerálním fosforem, bude dosti vlastně těžké nebo bude nedostatkový a my potom budeme mít dost velký problém s tím, aby jsme vlastně vypěstovali na těch polích nějakou produkci. Tady vlastně jenom projekt, který v současné době na tyto věci probíhá a jenom ukážu ještě tady ten graf. Tady jenom porovnání toho, kolik vlastně živin má ten rybniční sediment. Je to příklad horusického rybníka, na kterém vlastně probíhá tento projekt vlastně na recyklaci živin, který by měl ukázat vlastně ten postup, jakým by se vlastně to mohlo dělat. Je tam ta finální aplikace na tu zemědělskou půdu, jakým způsobem se vlastně změní ta úrodnost té půdy, jestli vlastně ten sediment opravdu bude fungovat tak, jak by měl. A je tady jenom porovnání toho, že sediment má obrovské množství vlastně vázaného fosforu. Ten využitelný, tedy je přímo vlastně využitelný pro růst rostlin, je ho tam velice málo. Když to srovnáme vlastně s polem, tak vidíte ten ohromný rozdíl, jak vlastně v fosforu, tak i v dusíku. A ten vlastně ty živiny se nebudou uvolňovat hned, budou se uvolňovat postupně po té aplikaci, takže to vlastně může mít takový dlouhodobý efekt na celkovou vlastně efektivitu té produkce. S tím, že vlastně tam i jsou eliminovány takový ty rizika s vyplavováním, když vlastně aplikujete minerální hnojivo na tu zemědělskou půdu, tak může přijít nějaký plavák, vyplaví vám to, že a samozřejmě to může poprovovat i tu eutrofizaci vod. Takže jenom v rychlosti letem světem, bylo by to téma na několik hodin, ale jenom tak v rychlosti časové tisky. Dověděli jsme se, že rybáři nejsou takové zlo, jak jsem nevždy, je někdy. Takže děkuju. Necháme diskuzi nakonec, aby se dostali ke slovu Brňáci, protože tam navážeme přímo na recyklaci fosforu a věci tomu podobné, protože tady na to máme profesionály. Předávám slovo panu Sládkovi z Brňáci. Dobrý den, mé jméno je Roman Sládek, jsem ze společnosti ASIO. A dovolil jsem si připravit prezentaci o realizaci opatření na brněnské údolní nádrži. Investorem povodí Moravy generální dodavatel byl IMOS, projektovou dokumentaci dělal Péry, dnes už Aquatis, a my jsme dělali subdodávku některých činností a současně jsme dělali realizační dokumentaci. Já jsem si dovolil jenom takový malý citát. Leonardo da Vinci říkal, že věda je velitel a pak jsou vojáci. Já bych naši činnost v této akci přirovnal asi k citaci z jednoho filmu Muž s koženou brašnou nesmí projít. Takže tam byl zadán určitý úkol a my jsme jako subdodavatelé potom plnili vlastně ten předpokládaný výsledek. Jenom některé údaje z brněnské přehrady. Vidíte, že průměrná hloubka byla kolem 11 metrů.
Já se potom ještě k těm některým číslům vrátím, protože jsme byli limitováni právě fyzikálními vlastnostmi Brněnské předhrady. Naprojektovaná opatření byla v tom, co teď předkládám, byla aerace, tedy dodávání kyslíku do vodního prostředí současně s destratifikací, srážení fosforu na vtoku železitým koagulantem. Byly projektovány ještě i aplikace koagulantu do vodního sloupce a sběr biomasy z hladiny. Tím, že je to podtrženo, znamená, že se realizovalo to, že je to nepodtrženo, bylo to připraveno, nebylo to potřeba. Byl to takový soubor opatření, my starší víme, co to po 68. bylo, ale tady to bylo skutečně soubor opatření na brněnské dolní nádrži. Ty ostatní opatření, které potom jsou znázorněny jinou barvou, znamená, že jsme se toho neúčastnili jako fyzicky, ale provedla se úprava rybí obsádky na brněnské přehradě, slovili se bentofární ryby a nahradili se dravci, převážně štíkami a candáty. Ošetřili se sedimenty ještě před vlastním zahájením tady tohoto projektu a samozřejmě důležitou součástí byl monitoring. Aerace a destratifikace probíhala pomocí takzvaných aeračních věží s čerpadlem, kdy vidíte, že nasávaná voda z horní části vodního sloupce byla potom vedena do spodní části, kde byla vlastně, kde způsobila prokysličení tady té anoxické vrstvy. Ta prokysličená vrstva byla zhruba v tloušce 3 až 5 metrů a my jsme tady tuto vodu posílali pomocí 20 věží do spodní části vodního sloupce. Tady vidíte fotografie z vlastní realizace. Ty věže se osazovaly pomocí plovoucího pontonu přímo z jeřábu. Byli jsme limitováni tím, že ta spodní část, kde vlastně jsou šipky kolem, si to radši nebudu zkoušet, abych to nepřeblíkl, tak to bylo zhruba 1 až 2 metry nad dnem, nesměli jsme zvířit sedimenty, aby se zase ten fosfor nedostal do vodního sloupce. Současně nasávání té vody, té věže, bylo zhruba 1,5 až 2 metry pod hladinou. To z toho důvodu, že jsme nesměli zasahovat do plavební dráhy lodní dopravy, která tam během sezóny normálně byla. Takže to bylo něco takového jako mořský koník, který byl zavěšen a značil se volně v prostoru, je tam plovák. Pak byl druhý typ věže, který měl ještě na tyto věže navíc měly aerátory, takže tam ještě krom toho, že tam bylo čerpadlo, které nám vodu míchalo, tak tam ještě byl aerátor a kompresorem potom z břehu je veden ještě další produktovod se stlačením vzduchem a ještě jsme přidávali potom vzduch, který nám pomáhal promíchat a prokysličovat vodní sloupec. Toto je zase osazení té aerační věže z pontonu do brněnské přehrady. Tady vidíme ten celý systém. Vlevo dole vidíte ta kolečka zelená, to jsou věže, 4 kontejnery technologické, kde jsou kompresory, veškeré elektrické zařízení, dálkový přenos dat, další náležitosti, ten jeden kontejner je vyfocen tady, aby bylo vidět, jak to vypadá. A tady vpravo potom vidíte zhruba topografii jednotlivých produktovodů. Vidíte, že na tom jednom břehu jsou dva kontejnery, na druhém jsou také dva a ke všem těm věžím vede jak elektrické vedení pod hladinou, pod dně, tak i stlačený vzduch. Jak jsem vám vysvětloval vlevo, tak to je vlastně vizualizace celého systému, který můžete kdykoliv na internetu si najet a můžete se dívat. Jsem se teďka díval na telefonu, viděl jsem, že věž V17 nefunguje, jinak to všechno běží, je to zelené. A ve 4 obdélníčcích jsou umístěny kyslíkové sondy zhruba 1 metr nad dnem, kde se průběžně monitoruje množství kyslíku, je tam teď něco kolem 3 mg na litr
metr nad dnem. No a tady je vizualizace vpravo, dávkování koagulantu, pixu, naftoku, jsou tam 3 20-kubíkové nádrže. Vlevo od těch nádrží vidíte, že je kontejner, kde jsou dávkovací čerpadla, kaskáda dvou čerpadel podle toho, jaký je průtok. Dávkovací čerpadla jsou navázána na mimigraf, podle velikosti průtoku se potom dávka toho koagulantu zvyšuje nebo snižuje. Současně se vždycky nastavuje dávka, teď momentálně je tam 15 mg na litr, 15 mg na litr, říkám to dobře, a v podstatě na ústí, ústí té přehrady nebo na zahájení my vysrážíme zhruba od 50 až někdy do 90% fosforu na základě měření, které probíhalo. Takhle to potom vypadá v situaci, kdy vidíte plováky s bojky, s bojkami pod hladinou jsou vlastně trysky, ze kterých potom vychází koagulant smíchaný s vodou. Jsou ty takzvané aplikační rámy. To, co nebylo použito jako taková rychlá pomoc, tak to bylo aplikační plavidlo pro dávkování se koagulantu na bázi hliníku přímo do vodního sloupce. Tento typ aplikace jsme provedli na Průmlovské nádrži a nebylo potřeba ho použít, protože jak dávkování na vtoku, tak i aerační věže z 95% zvládly udržet koupací vodu vždycky v takové kvalitě, že nenastal masový rozvoj sinic. A toto bylo nachystáno jako plavidlo pro sběr biomasy z vodní hladiny, tak též to nebylo nutné používat. My jsme loni toto plavidlo použili na pilotní odzkoušení sběru biomasy z Vrhovské přehrady a během té sezóny, necelé, protože se začalo zhruba asi v 1/3 sezóny, tak jsme jenom tady tímhletím nazbírali asi 35 tun biomasy z Vranovské přehrady ve dvou lokalitách, kde se to jenom testovalo. Tohle to bylo připraveno, nebylo potřeba to využít. Projekt byl hodnocen dvěma hlavními kritérii. Jednak to bylo snížení množství sinic v sedimentech minimálně o 50% a zvýšení koncentrace kyslíku 1 metr nad dnem na ty 2 mg. Když se podíváte tady, tak do roku 2008 jsou tady hodnoty množství buněk v sedimentu v profilu hráz na hodnotách, je to tam počet sinic mililitru sedimentu, hodnota 40, potom od roku 2009, 10, 11, 12 je to dramaticky sníženo, že to byl jeden z těch parametrů. A tady potom je ten kyslík vidět v té levé tabulce. Pardon. Stalo se něco? Ne. V levé tabulce je průběh rozpuštěného kyslíku v vodním sloupci od roku 2003 do roku 2008. A vidíte tu klasickou křivku, kdy vlastně přes tu skočnou vrstvu se potom dostáváme zhruba od 10 metrů hloubky až do, k tomu dnu na nulové hodnoty, když to vidíte potom v těch dalších letech, kdy je tady rok 10, 11 a 12, kdy se v podstatě dostáváme vždycky až nad to dno, zhruba na úroveň těch 2 mg, které jsou tady vyznačeny tou svislou čárkou v těch grafech. Já jsem si potom ještě připravil, a to jsou měřené hodnoty, které probíhaly a jsou vzaty z toho monitoringu, který byl součástí toho projektu. Já jsem si pak ještě vzal graf teplot, zase v levém kvadrantu máte průběh teplot rok 2003-2008, kde vidíte, jak nahoře je zhruba teplota 24 a stabilně u dna je někde mezi 12 až 14, 15 stupni. Když se podíváte potom na roky 2010, 11, 12, kdy probíhal projekt, tak vidíte, že i ta teplota se začala srovnávat, což jsme brali jako jeden z kontrolních údajů, jestli se nám zdařilo promíchat tu vodní, ten vodní sloupec od 0 až do těch 16 metrů. Protože kolem toho vznikala velká
diskuze, která tvrdila na jedné straně ze strany kritiku, že to není možné promíchat, že my to tam nedostaneme, tak my jsme potom provedli ještě takové detailní měření, bylo to součástí diplomové práce, kdy od 25. 4. dubna do 21. května se sledoval celý vodní sloupec od 0 až asi do těch 16 metrů pomocí čidel. Bylo to asi jedno za minutu, měření jsme to vyhodnocovali. Já jsem si to dovolil potom převést do takové zkrácené animace, kdy ta modrá část čára, to byla vlastně na začátku, a teď, jak se postupně oteplovalo, protože my jsme potom 1. května jsme začali spouštět ty věže, tak vidíte, že ta teplota nahoře jak stoupá a posunuje se postupně doprava, tak vlastně nedochází k tomu, že by ta křivka potom zůstala zhruba nějak taková, že na těch asi 24. Vidíte, že vlastně ta křivka se po nějaké době začne posunovat stále dál a dál a ta teplota začne prostě běžet téměř v některých okamžicích, takže tam byl rozdíl 1 až 3 stupňů té vrchní vrstvy až po tu spodní. Ta modrá, to byl ten začátek, a černá je noc a červená nebo tady hnědá je potom den. Já mezi tím, co to bude běžet, tak jenom řeknu dvě takové úvahy. Tvrdilo se, že to není koncepční, že by se napřed mělo dělat něco v tom povodí a pak teprve potom bychom měli řešit tu Brněnskou přehradu, tedy napřed ty příčiny a poté ty důsledky. My jsme dostali jako za úkol vlastně zabránit masovému rozvoji sinic, a myslím si, že se nám to povedlo, že ta Brněnská přehrada ožila a je to myslím 5. rok, kdy se ty sezóny před rokem 2008 a dále nedají srovnat s tím, jak ta sezóna je v dnešní době. Druhá taková úvaha je, že přece není možné, aby se toto dělalo pořád každý rok, aby tam ty věže byly a aby se tam srážel fosfor. Ta nasávací oblast je kolem 400 tisíc obyvatel a provozní náklady na tu sezonu se dají porovnat s provozními náklady nebo s obratem vybraného stočného pro obec 3 až 5 tisíc ekvivalentních obyvatel. Nikdo se nad tím nepozastavuje, že projde přes čistě jedno 5 tisíc ekvivalentních obyvatel určitý miliony korun. Ty provozní náklady se tady pohybují kolem 7 milionů korun za rok. V podstatě se dá říct zase z druhé strany, že pokud se sráží fosfor v čistírnách, tak se tomu nikdo nediví, když ho srážíme tady, tak je jako takové podvýžení. Takže investiční náklady celé akce, včetně 2 let provozu, dělali něco přes 90 milionů korun a provozní náklady na rok jsou kolem těch 7 milionů korun. Já to teď zkusím posunout, jestli to půjde. U mého počítače to bylo prolítnuto za půl minuty. Tady tohleto, tak se omlouvám, že to trvá dlouho. Konec. Tady je potom graf rozpuštěného fosforu. Vidíte, že na přítoku je to ta modrá čára, jak to srážíme dolů, podle toho, jaká je to lokalita, čili to byl ten ukazatel srážení fosforu. Na závěr, jak destratifikace s aerací, tak srážení fosforu jsou významné aktivity. Je důležitý provádět kvalitní monitoring, aby bylo jasně čitelné, čeho se dosáhlo, a samozřejmě optimalizovat tu funkčnost včasným spuštěním aerace i to srážení. Musí se začít s tím mícháním v tu dobu, než se to rozvrství, než se to prohřeje. Potom začnete pozdě, tak to doháníte, musíte začít toho 1. května zhruba, pak to roztočíte, pak to prostě jde dál. A to je všechno. Děkuju za pozornost, jestli jsou dotazy. Děkuju. Já bych ještě nechala promluvit pana profesora Maršálka, který tiše stojí za všemi tady těmito opatřeními, protože myslím si, že to má
tělo a hlavu a tak, tady tyhle ty... Duchovní otec je pan profesor Maršálek a já si myslím, že ta dvacka na Brňáka na ty opatření není tak moc, jako bývalý Brňák, který se zabýval za studia plaváním přes přehradu z jedné strany na druhou. Jsem byla hrozně smutná z toho, z té situace, když na tom byla 10-centimetrová vrstva nebo 3-centimetrová vrstva vodního květu, prakticky po celé přehradě, tak si myslím, že to, co se podařilo, je zázrak. A ukazovala jsem vám to na jednom obrázku tam, že měla jsem loni fotografie z Veveří a to už zase vypadá jako normální nádrž. A myslím si, že se to dá docílit víceméně všude, že považuji za takový alibismus, když obec, která provozuje rybník, řekne, že na to nemá. Myslím si, že je to nesmysl. Že vůči lidem a vůči jejich zdraví by měla být povinnost provozovatelů jakékoliv nebo majitelů jakékoliv plochy do toho ty investice vložit. Pan profesor Maša. Dobré odpoledne přeji. Já teda rychlou takovou reakci na to. Já sice, ano, vymýšleli jsme to, ale já rozhodně nejsem přítel toho, aby to běželo další 10 roků v tomto smyslu. Tak to rozhodně nebylo myšleno a rozhodně opatření povodí nad nádrží, která byla plánovaná, je hluboká tragédie, že se nedějí. Ale to je za jiných podmínek. Já se pokusím svůj příspěvek tvůrčím způsobem zkrátit, protože to, co jsem považoval za přidanou hodnotu tohoto semináře měla být právě ta diskuze, která ovšem díky tomu, jak si natahovali příspěvky, je bude minimální. Můj příspěvek v podstatě má být shrnující to, co se udalo za posledních 5 roků v oblasti sinicejích toxinů z kongresu Mezinárodní asociace pro vodu, který byl před několika týdny v Virginii v Spojených státech. Oblasti, kterými se pokusíme rychle zhrnout, které si týkaly se ekologie sinic, sinicejích toxinů, metody pro monitoring a biomasy sinicejích toxinů, metody omezení masivého rozvoje sinic a souvislosti ekologického managementu a mezinárodních aktivit. Bylo to takový family size meeting kolem 120 lidí na místě, kde se natáčel známý film Hříšní tanec v krásném prostředí v horách, nedaleko vodárenské nádrže, která je prokysličována, čili není tam aerace, ale oxygenace u hráze. Je tato velikost meetingu daleko produktivnější než kongresy o 2000 lidí, takže to bylo velice produktivní. V rámci ekologie sinic, co je z nového, je opravdu celá ta skupina začínána vnímána daleko více pozitivně, protože sinice jako extremofilové, které přižívají na Antarktidě, na Arktidě, na pouštích, savanách, v ropných polích, v toxických odpadech, začínají být studovány jako někdo, kdo může být model pro přežívání v extrémních podmínkách a izolujeme z nich geny odolnosti voči suchu, stresu, toxickým látkám a podobně. To, co je další velká oblast ekologie, jsou kajromony. Asi víte, co jsou feromony u hmyzu. Kajromony jsou komunikační metabolity mikroorganismů a sinice si s nimi velmi intenzivně povídají. A to nejenom mezi sebou, ale například se zooplanktonem. Takže to je obrovská oblast, kde díky rozvoje analytické techniky vidíme něco, čím můžeme lépe začít chápat dynamiku populací, společenstev sinic, zooplanktonu, fitoplanktonu, střídání se, máme morfotypy, genotypy a chemotypy, čili to, jak obsahují různé populace množství toxinů, jak se střídá toxická populace sinic, ještě toxičnější populace a podobně. A mají proto důvody a je to velice zajímavé a to rozhodně je dobrá oblast prakticky použitelná. V oblasti toxinometabolitu sinic
tak kromě klasických toxinů sinic, které tady zazněly v té první přednášce, my tvrdíme, že to jsou ty, které byly známy před rokem 2000, jsou ty neurohepato, nefrokardio, imunogenotoxiny a tak dále, tak je velký rozvoj právě těch nových typů biologicky aktivních látek, vitamíny, hormony, enzymy, antibiotika, pachy, pachutě a celá řada biologicky aktivních látek, kde bych vypíchnul především například estrogenní aktivita ze sinic. To není jenom, že to lidé produkují z nějakých hormonálních antikoncepčních a tak dále. Sinice dovedou udělat obrovskou biomasu na přehradě a naprodukovat nejenom estrogeny, ale také androgeny a také antiandrogenní látky. Zatím se s tím málo pracuje, je to velice zajímavé. Retinoidní aktivita sinic, tumor promoting factors, imunomodulace, imunosupresivita, imunotoxicita, negenotoxická mutageneze, něco, co zatím nebylo vůbec, ale sinice právě produkují látky, které toto dovedou. Neurodegradace systému nervového. Siderofory, látky, které sinice dovedou získávat živiny z forem pro řasy nebo vyšší naprosto nedostupných. Oni si dovedou vyštípat fosfor, železo z látek, které ostatní rostliny tam nepřežijí. To je princip toho extremofilismu. To jsou ty šikulky, které to opravdu dávají ve vulkánech a podobně. Takže toto jsou signální komunikační metabolity. To je velice důležité pro pochopení biotických interakcí, takže nevnímáme, že ty sinice jsou jenom ty ošklivky jedovaté, co plývají jedovatou slinu, a začínáme je využívat například pro izolaci perspektivních biofarmak nebo biopesticidů. A začíná se toho i využívat. Z oblasti monitoringu, tak to je rozhodně ta nejsložitější oblast, kde nejvíce projektů a publikací pro účinný řízení kvality vody je to asi velmi dokonce bych řekl nejdůležitější, ale je tam nejvíce protichutných informací. Proč? No protože vodní květy sinic se bavíme, že jsou v různých škálách velikostí. Mnohdy sčítáme slony a zajíce 1+1 v biomase. Podívejte se na velikosti buněk sinice a nějaké rozsívky. Jo? To škála je tam úplně jiná. V prostoru, sinice ráduje u hladiny a během dne třikrát si jde dolů loknout živin, navrh zase na slunce a to dělat dvakrát, třikrát. V prostoru, no přátelé, teď se nakoncentrují tisíckrát u hladiny, zafouká vítr a je to ve vodním sloupci do hloubky 5 metrů a odpoledne je to tamhle v té zátoce. Jak chceme dělat monitoring? Jak se chceme tvářit, že to děláme perfektně? Toto je ten důležitý problém, který samozřejmě ještě závisí s tím, že já to můžu monitorovat tady a teď, můžu se bavit, jestli dělám sezónní monitoring nebo srovnám meziroční data z jakého momentu, nebo dokonce jestli po dekádách. Byly tam krásné příspěvky, že máme periody, sluneční periody, El Niño periody a tak dále. A toto se ukazuje, že potom srovnávat vodní květy sinic je extrémně tenký led. A to se bavíme i třeba o prostorovém srovnání. Máme vertikální migraci, horizontální migraci. Bavíme se o srovnávání regionální, kontinentální. To je něco, co ten problém monitoringu dělá velmi složitý. Právě proto například EAVAC švýcarský pracuje na technologiích kontinuálního monitoringu a nejsou jediní. To si představte, že vevnitř je v podstatě takový multiparametrický sondy plus celá řada dalších datalogů, včetně toho, že se přijede s pojízdným floucitometrem na kvantifikaci sinic a jejich taxonomické distribuce. To nás samozřejmě velice těší, protože my jsme toto dělali před 5-7 lety na brněnské přítoce, například na přítocích byly AODA online monitoringy v kombinaci právě s takovými multiparametrickými sondama, kde se měří řasy, sinice, hydrochemie a získávají se tím celkem zajímavá data. Samozřejmě, protože například zjistíte, že tady najednou někde takhle v noci vždycky vyběhne nějaký pík a ten pík, co to děláme? Můžete to...
v noci naběhne pík, který tam najednou zase přes den není. Tak my jsme se začali dívat, co to je, bylo to vždycky kolem půlnoci a to, když zjistíte, že to potom není, tak naštěstí to bylo v létě, kdy svítá brzy ráno, tak jsme se tam rozjeli podívat a takový pík potom znamenal to, že vlastně to bylo vypouštění styrenského kalu, přímo z čovky a takhle to vypadalo ráno, když se rozednívalo. Takže díky online monitoringu můžeme zjistit velice zajímavé výsledky. Kromě toho, že monitorujeme online biomasu, což je strašně důležitý, protože když děláte takový monitoring třeba jednou za týden, jednou za 14 dní, tak ty online systémy vám ukáží, že za tu dobu se tam vymění 2-3 populace sinic. Takže my to vlastně skáčeme se zavřenýma očima a tváříme se, že jsme schopni to interpretovat. To je na tom to, co je vlastně ten hlavní posun ve světě, že se ukazuje, že ten STEN, ta častost toho monitoringu je strašně důležitý. Kdo si to dovolí interpretovat v měsíčních intervalech, tak je fakt teda ale hustý. Kromě biomasy si nic, se vyvíjí metodiky pro vzorkování toxinů, nebo chcete-li biologicky aktivních látek produkovaných sinicemi, kde se více prosazuje právě pasivní vzorkování, který už před 10 lety máme první autorskou ochranu, pasivní vzorkovač na toxiny sinic, ale na dalším pracovišti se vyvíjí další a další profarmaka, pesticidy, estrogenitu a tak dále. To, aby jsme nebyli jenom sinicocentričtí, tak to rozhodně obecně pro kvalitu povrchových vod je velice důležité, a tam rozhodně má smysl také napříč cíli. Pokud je o trendy omezování masivného rozvoje sinic, tak tam to je nepřebrané množství metod. Ten trend je rozhodovat cíleně a lokálně. Z přehledu metod fyzikálních, mechanických, tam bylo tak dobře 15 přednášek na oxygenace, aerace, destratifikace. Je to trend, který se velice ve světě začíná rozvíjet jako nechemická metoda omezování masivového rozvoje sinic, která má dobrý limnologický a teoretický background. Chemické metody tam hodně jdou do popředí, nanomateriály a tzv. Green chemistry, třeba šestimocné železo, které je vysoce oxidační a zreaguje na normální třímocný železo, čili koagulant, včetně biologických metod. To, co je trend jasně, je, že musíme využívat znalosti autoekologie dominant a dominantní trend v tomto je vyhladově, čili určit dominantní živiny. To, co řekl doktor Duras, jednoznačně souhlasím, že v našich podmínkách je to fosfor, ale ve světě je smysluplné hledat. V tropických nádržích velmi často dusík je limitující, v mořích velmi často železo. Když budeme mít čas na diskuzi, tak si můžeme říct o jednom zacházeném experimentu, který díky satelitnímu sledování se šílení, ale prokázali, že opravdu železo bylo v mořích limitujícím prvkem. U nás je to rozhodně fosfor, rozhodně. A to je ten fenomén, který má smysl rozebírat. Podívejte se, křivka spotřeby fosforu rostla a rostla. Samozřejmě tím rostla i naše populace. To, jak to půjde dál, se projektují různé tyto a rozhodně se ví, že je to fosilie. Že bude vytěžena během řádově několika desítek let. A to je ten problém. My musíme přistoupit k eutrofizaci, nebo chcete-li znečištění povrchových vod živinami, pozitivním způsobem. Nejen zakazováním, ale ukazováním. A to bych rád, abyste si třeba z dnešního semináře odnesli, najít pozitivní motivaci odstraňování fosforu. Odstraňování a recyklování fosforu. Protože to je to, co do budoucna je pro tuto naši lidskou populaci na této planetě jediná možná cesta. Jestliže nebudeme schopni recyklovat fosfor, tak nebude ten rozvoj, co se vám ukazoval na předchozích grafech. Proto vznikly v posledních letech neskutečné množství iniciativ. Kromě evropské Sustainable Phosphorus Platform je Sustainable Phosphorus iniciativa, která je mezikontinentální, stejně jako je Global TREPS, což je mezidisciplinární proces pro Sustainable Phosphorus Management, kde jsou do toho zapojení nejenom lidé, jako jsme my kolem přírodních povrchových vod, ale je to především iniciativa průmysl,
ti, co využívají, ti, co těží, a ti, co jsou schopni ten fosfor přepracovávat, recyklovat. To, co je velká skupina, s kterou spolupracujeme, je Global Phosphorus Research Initiative, kde jsou velmi aktivní Australani, Kanaděni, Američani, samozřejmě také Evropani. A to je něco, kam má smysl napřít sílu, protože odstraňovat fosfor z zdroje a recyklovat ho, nebo odstraňovat fosfor tam, kde je ho dost, například drobnější sedimenty, má smysl a má smysl opravdu jít tímto směrem. Metod máme nemálo, ať už jsou to fyzikální, chemické, biologické, a tvářit se, že to nebude možné, no, tuto volbu nemáme, přátelé. To je naprosto jednoznačné. Když ten fosfor nebude recyklován, za 45-50 roku prostě nebude vytěžen. A když si vezmete, a to nechci zdržovat, tak světové zdroje fosfátu jsou v Maroku. 65% ložiska koupila Čína pro své potřeby a investovala tam infrastrukturu. Takže tak, jak se bavilo v 70. letech o nuclear safety, tak United Nations se aktuálně baví o phosphorus safety. Jo, to prostě je něco, co může vytvořit velké tlaky, takže prostě fosfor je jednoznačně žádaný. A ty naše aktivity musí být směřovány, jestliže se bavíme o trvale udržitelným rozvoji, tak rozhodně musíme směřovat dvou základním cílům, a to je ochrana životního prostředí, čili prevence rozvoje a přehnojování vodních nádrží, a samozřejmě zajištění potravy. Protože to ta populace musí zpětně dostat. Ten fosfor prostě nepatří do vody, fosfor patří do půdy. A to je vlastně to, čím bych to rád uzavřel, že vlastně začalo období velice pozitivní, kdy se ke slovu budou dostávat více a více se dostávají věci. Společně s tvůrci legislativ. Podnikatelé, kteří používají a potřebují ten fosfor, a různé komunity, vlády, které pro recyklaci fosforu jsou fakt výzvou. A to je to, co teď prožíváme. My už 7 let děláme projekty kolem recyklace fosforu a máme několik nadnárodních aktivit a iniciativ v tomto směru. Připravuje se i národní platforma na recyklaci fosforu, kde jsou zapojení lidi od Fosfy Poštorné přes zemědělců, přes lidi, kteří se tímto zabývají, až po některé nevládní iniciativy, a to si myslím, že je smysluplné. Velice aktivně je takováto národní iniciativa například ve Vlámsku, kde ve Vlámsku existují ty waterschafty, ty vodní rady po staletí, a tam to rozhodně žije velmi dobře. Čili z tohoto pohledu bych byl optimistický, protože my jsme se doposud tady bavili o tom, že různí ošklíváci znečišťují vodu fosforem, možná se dožijeme toho, jak bych se toho rád dožil, že ten fosfor bude tak vzácnou surovinou, že každý bude vděčný za to, že může mít tu vodu, z které to okamžitě odtěží, a tohle to dobře obchodovatelná komunita. Byťme optimisti, si ní se necháme vyhladovět a doufám, že u toho nevyhladovíme my. Děkuji vám za pozornost. Děkuji panu profesorovi za správně vizionářské uzavření tohoto semináře. Myslím si, že to bylo potřeba z hlediska trvalé udržitelnosti, a přece jenom nám nějaký čas na tu diskuzi zbyl, takže do toho, prosím. Já nevím, jestli mám vyzvat přednášející, aby se tu posedali, ale myslím si, že já jsem vám tady dala jména, abyste věděli, na koho se můžete obracet, a prosím. Já bych si dovolil dotaz na kolegu Potužáka. Jak mi to uniklo, proč ten Rožmberg vlastně tak špatně funguje? No, tam je velká zátěž v sedimentu. Jo, to vlastně historicky, dejme tomu 60. 70. let, takže byla vlastně největší intenzifikace vlastně chovu těch prasat vlastně na tom břehu, kde vlastně jste měl zástav, čítají několika desítek tisíc vlastně kusů, ty odpadní vody vlastně z toho šly přímo nečištěný do toho Rožmberka. No a usazovali se v tom sedimentu, a teďka vlastně, když máte výrazně snížený vlastně ten vstup z toho povodí, protože ten areál neběží, nebo už vlastně zkrachoval, dá se říct, čistírna se taky podařila nějakým způsobem vylepšit, tak celkově výrazným způsobem vlastně se zlepšila kvalita vody ve vztahu vlastně k přísunu živin.
No ale ten sediment samozřejmě, je tam rovnováha určitá, že jo, v tom systému pracuje určitá rovnováha, takže když vyčistíte vodu, tak naopak vlastně vám to začne pouštět sediment, takže prakticky zaznamenáváte stejný vlastně hodnoty, které jste zaznamenávali, já nevím, před 10 lety. A nemá tam vliv třeba to rybářské hospodaření, že ty kapříci ten sediment rozrejvají To je ale na jednu stranu jakoby trošku jako i žádoucí, no, protože máte systém vlastně třeba toho buzického rybníka, kde vlastně ta obsádka je cíleně nastavená trošku jakoby vej, že tam ta těžší obsádka, a když máte dostatek kyslíku, že jo, tak ten kapr jde do toho dna, rozlívá to dno, mineralizuje ten sediment a vlastně nějakým způsobem ty živiny točí. Takže tam jakoby vlastně potom nemusí docházet takovým ten problémům, že jo, vy nemáte žádný kyslík u dna, může se vám uvolňovat fosfor ze sedimentu za určitých podmínek, takže ono, ty rybáři v tomhle případě opravdu ten vstup je pořád dost jakoby velký. Jo, ve srovnání s tím, co tam dají ty rybáři. Na tom rybníce se organicky nehnojí, jo, takže tam není žádná aplikace hnojiv, je tam ta obsádka jenom přikrmována vlastně obilovinama. Ten rybník je sám o sobě pro rybáře je veliký, jo, to je jedna věc, ale pro ty produční rybáře není zas tak moc zajímavý, protože ta produkce je tam výrazně nižší než na ostatních jakoby rybnících. Rybník je hodně průtočný, což samozřejmě nepřispívá k tomu, aby se tam nějakým způsobem vytvořila dostatečná zásoba dodržovatelného zooplanktonu, jo, takže ty problémy tam samozřejmě mají, takže je to spíš taková mediální záležitost, jsou tam obrovský výlovy, kde máte prostě 30 tisíc lidí za víkend a jako ta celková produkce prostě pro ty rybáře tam není v zásadě moc zajímavá. Jo? Nebo zajímavá je samozřejmě to plochou toho rybníka, ale v kontextu té průměrné produkce, kterou oni z toho mají, není je vysoce podprůměrná. Takže tady se opravdu ukazuje to, že ten hlavní zdroj jsou ty historické zásoby sedimentu. Samozřejmě dochází tam nějakým těm věcem ohledně odlehčení, ale ty ve vztahu k tomu, co tam v tom rybníce už je, jsou neřízený, ale jsou méně. Že vlastně vzhledem k té rozdílné historii se dost těžko může Rožmberg třeba s tím buzickým rybníkem srovnávat? Určitě jo, ale teďka máme případ, že ten buzický rybník, dejme tomu v roce 2018, vyprší vlastně vodoprávní povolení s nakládání s odpadníma vodama čistírně a je v přípravě budování nové čistírny, která bude mít už srážení fosforu, pravděpodobně se s tím sveze nějaká ta hydraulická síť toho odlehčení a zřejmě teda ty odpadní vody už nebudou zarostění do rybníka, ale do vlastně Lomnice, do řeky Lomnice, která teče vedle, nebo je to vlastně obtéká tento rybník. Takže pak vlastně můžeme být vystaveni stejnému problému, že vlastně ten rybník bude mít významnou zásobu živin v sedimentu, která se teďka díky tomu, že je tam i poměrně významný přísun živin, zas tak neprojevuje, protože máte furt poměrně dost živin v té vodě, takže tam ta bilance, dá se říct, vyrovnaná v tomhle, ty ryby tam tomu nějak trošku napomáhají tomu, že se ty živiny točí, ale v zásadě se dostanete do podobné situace, že i když vyčistíte ten přítok, tak ten rybník bude mít tu paměť a furt vám ty živiny bude dotovat z toho dna. No, takže děkuju za příspěvek do diskuze. Rožmberg asi bude náš národní fosforový poklad. Prosím, další dotazy. Teda nevím, jestli má být z tohoto setkání nějaký ze všeobecnitelný závěr, nebo k něčemu takovému, jestli směřujeme. Když jsem viděl společnost pro trvalý udržitelný život, tak jsem si vzpomněl na knihu Luboška Nátra, tedy pana profesora Karlovy univerzity, Rozvoj trvalé neudržitelný, knihu, kterou napsal. To, co je pro mě trvalé neudržitelné, je jednoznačně přístup Apačů. Tedy nemyslím indiánského kmene, ale Apačí, to je zkrátka asociace prádele na čistíren. To je něco, co, nevím, proč, jestli se směrete, to jsou opravdu ty profesionální organizace, které mají naprosto profesionální lobbying a které si vyjednají výjimky tohoto typu, kde se budou tvářit, že ten fosfor z té profesionální čistírny je úplně jiný hodný fosfor, který si nic se nevidí. No sakramentsky ho vidí a samozřejmě, že to není jenom problém České republiky. Jo? Určitě víte, že oni pořádají konference, tam jak bude konference vodní nádrže, tak pár dní poté právě Apači tam mají Interclear, a Interclear je mezinárodní konference právě pro čištění prádla.
Ta asociace šíferen pralinem má svoje odborné komise, například komise pro průmyslové prání, má 11 členů. A prostě to jsou pravděpodobně organizace, které v rámci třeba připravené fosforové platformy se snažíme nějakým způsobem komunikovat. A to jsou pravděpodobně ti naši hlavní partneři, kteří jsou vlastně z té průmyslové sféry. Jo? My se můžeme u odborné stránce opravdu zabývat detaily a podrobnostmi, ale stejně se nakonec shodneme, že jestliže nevyhledovíme, tak budou chrochtat blahem a budou tam prostě růst a budou tvořit masový rozvoj. To znamená, nové a nové zatěžování by mělo být pro nás rozhodně trvale neudržitelné. Jak k tomuto nějaký, prostě bude z tohoto semináře si dělat nějaký závěr, nebo mít nějaký k tomuto doporučení, nebo... No, Společnost pro trvale udržitelný život vydává stanoviska. Takže jedna z možností je stanovisko, které se zašle, tady čelní představitelé stuže rozhodnou, zasílá se na vládu, zasílá se na ministerstva, zasíláme, jsme státem uznaní kverulanti, takže zasíláme stanoviska ke všem možným aktuálním problémům a někdy to dokonce berou i částečně vážně. Takže pan doktor Dlouhý nebo kolegové z čelní reprezentanti stuže a... Já se za to rozhodně přimlouval, rozhodně jsem připraven pomoct s nějakou formulací a s nějakými konkrétními kroky. Protože tam si myslím, že v současné době máme koleno nejbolavější. Poprosím odpověď z kruhu jaksi exekutivních. A to zní hrozně znešeně, tady Anička Polášková říká, ale já si myslím, že bychom se opravdu mohli pokusit v tomto smyslu právě upozornit na jaksi ten problém, že tady teda jaksi v tom hypermarketu opravdu vlastně ty prací prostředky teda jsou bez fosforu, anebo někdo tady pere vločkovým mídlem, ale potom jsou tady tahleta významná zátěž. Což je právě podobné třeba jako u aut. Dneska klesáme, já nevím, až i nějaký vlastně parametry a potom máme lodní motory, kde vůbec prostě tyhle ty, nebo i ty zemědělské stroje, tyhle parametry sledované nejsou. Tak tadyhle právě si myslím, že to uniká, zkusíme něco nemoc dlouhého, ale takového připravit a budeme velmi rádi za pomoc, protože odborník hrozně v to nejsem. Já bych jenom poprosila přednášející a přispěvatele a návštěvníky a vůbec všechny, kteří se touto problematikou zabývají. Dostali jste pozvánky, máte adresy, napište, pokud nám napíšete nějaký podnět, tak my se ho pokusíme zpracovat. Já bych ještě, že výbor pro krajinu, vodu a biodiverzitu při Radě vlády pro udržitelný rozvoj má tohleto téma tam taky, takže rádi to dotlačíme i někam dál. Jinak já jsem měl potom takovou spíš jako do diskuze. V 80. letech jsme měřili vlastně kolik je fosforu, což bylo velmi těžké, protože fosfor je vlastně, to si málo kdo uvědomuje, stopový prvek v těch vodách. Jo. Tam je to vlastně v mikrogramech na litr je přirozený pozadí ve vodách. Když je třeba lesní povodí, tak tam byly 2, 3, 4 mikrogramy fosforu na litr reaktivního, který byl vlastně k dispozici organismu. Co se týče dusíku, tak tam je to 3 řády víc, tam je to miligramy, desítky miligramů a podobně. Proto se to, pak se to už vlastně míchají jako rušky jabka a proto je vlastně fosfor limitní v našich podmínkách, protože je stopový prvek a najednou je všude předávková, výrazně předávková. Zjistili jsme taky, že v tom, že to lesní povodí i nějaký louky čistý, tak to pozadí bylo pár mikrogramů. Jakmile tam přišla do toho meliorace a pole, tak to stouplo asi tak na 3-4 násobek, ale pořád se to drželo v řádu, protože fosfor relativně rychle se váže na oxidy, hydroxidy
oxohydroxidy železa a oxohydroxidy hliníku a oprecipituje s ním a tvoří vlastně pro rostliny už hůře dosažitelný, zase není tak reaktivní snadno, třeba jako by pro řasy. My jsme tehdy testovali i tu přijatelnost pro řasy. Možná si něco ho umí vydolovat z těch oxohydroxidů železa nebo hliníku. To by bylo zajímavé potom i další zkoumání. Ale jakmile tam přišla potom do povodí obec, tohle to se zkoumalo na přítocích vlastně přehradní nádrže Želivka, tak to stouplo, kde byla i živočišná výroba, najednou o řád až o dva řády, ta koncentrace. Ono záleželo hodně také, v jakém je stavu. Ty prací prášky mají obrovskou nevýhodu, jsou nebezpečný v tom, že ten fosfor je tam, vlastně to jsou to polyfosfáty, které se dlouho drží vlastně rozpustný živočichům, vodním řasám, rostlinám, vlastně snadno dostupný, kdežto, když je to takový ten přirozený fosfor, co vzniká rozkladem v apatitu, v horninách, nebo i z těch fosfátů, jakoby anorganických, tak ten relativně rychle se nějak jakoby váže na ty hydroxidy, oxidy železa a hliníku. Navrhovali jsme mnohokrát při různých příležitostech, aby to povodí, kde jsou vodní nádrže pro jímání vody, tam v podstatě vůbec nepustí do obchodu za výrobky, které tohle to obsahují. Oni zase, ty jiný nejsou o to i dražší, ten rozdíl není zase nějak zásadní. Někde se podařila jakási dohoda dobrovolná, ale nějak celkově to nefunguje. Je pravda, že stát promarnil příležitost v podstatě nepouštět ten fosfor někam pryč. Takže to, co je důležité, je vidět, že ten fosfor je vlastně stopový prvek a najednou je ho všude prostě o několik řádů, o tři řády víc. Tam, když jsou údaje v miligramech, tak to samozřejmě pro dusík, ale fosfor by se měl vždycky ty škály pohybovat v mikrogramech. Tam, co byly ty koncentrace, jsem si všiml, tak to byly asi celkovýho fosforu, kdy zřejmě se bere nejenom ten, co se dá jakoby rozpuštěný chytit snadno, ale zřejmě se vzal sediment, rozložil se sediment nebo filtrát a to pak udělá skoro nějaký miligramy, ale většinou rostlina není dostupný. Jinak jsem si pak ještě všiml, že ta problematika třeba v Norsku, tam slávka jedlá, člověk si myslel, že bude se třeba živit slávkou jedlou, vyloví si, nají se a jede dál, a ono to nejde, protože jsou zálivy, kde právě jsou synice, produkují toxiny a oni ty slávky v podstatě ty toxiny mají pak v sobě a pak jsou vlastně nejedlí, jsou toxický, což člověk taky netuší, mají na to někde službu hygienickou, norskou, fungující velmi aktivně, nevím, jak je to teď, už je to delší dobu. Jenom pár poznám. Dobře, děkuji. Prosím ještě doktora Šutu. No, já bych to vrátil k tomu, co říkal pan profesor, co říkal i pan doktor Duras, že si myslím, že se musí řešit příčina toho problému. A myslím, že demonstrace toho, kolik stojí různá opatření na odstraňování škod, v porovnání s tím, když se ukáže možnost řešení, tak myslím, že teď je trochu větší šance, protože ty sucha a ta situace, která je teď, tak přece jen ty politici jsou k tomu citlivější. Ministr životního prostředí slibuje miliardy na vodu, takže si myslím, že nejen že bychom mohli zkusit i třeba přes platformu nevládních ekologických organizací jako zatlačit, že teď je čas, jako myslím si, že to bude těžký, ale že teď je relativně šance, že k problému vody, že by politici mohli poslouchat, protože jsou trochu vystrašení. Ale je potřeba teda, myslím, že jedním stanovisko by mohl být první krok, ale myslím, že nějakým stanoviskem s tím, že se problém nevyřeší. Možná, že by stalo za to udělat třeba malou skupinku lidí a stuž může pomáhat jako jeden z, jako z hráčů, ale samozřejmě stuž to nevyřeší. To je to, co já navrhuji, že v rámci stuže nebo čehokoliv by měly vznikat skupiny orientované. Ne, jako já jsem ekolog a zajímá mě všechno a mluvím do všeho, ale spíš skupinky orientovaná, skupina orientovaná na vodu,
by udělala víc práce s hodnotnými stanovisky, než takové všeobecné filozofické úvahy. To je samozřejmě výborný nápad. Výtečná věc je, že opatření proti suchu jsou zároveň opatřeními proti povodni. A zároveň jsou opatřeními proti úniku živin z krajiny, protože je tam i obnova malých vodních nádrží, čili umožňují recyklaci, umožňují samočištění, revitalizace, všechno. No? Že to je, že to není jako chcete tohle, tak nebudete mít tamto. Přesně. Ale že je to v zásadě vlastně pozdravení poměrů v krajině. A to je naprosto ideální, až to léčí všechno. Je to přesně tak, je to roku v ruce zdržet vodu v krajině, zdržet živiny v krajině. Tam by možná pomohla, kromě teda té platformy neziskovek, ještě Akademie věd má teď strategii 21. V rámci této strategie máme taky pracovní skupinu, která se tímto bude čili spojit ty síly tímto směrem, je rozhodně něco, co má smysl. Zaprvé, a ještě tady zaznělo, že politici na ono i v rámci Evropské unie se spustila lavina tady tohoto. Takže kromě toho jsou projekty kolem fosforu, že jsou projekty kolem sucha, tak toto jde ruku v ruce. Já si myslím, že the right time to do something. Na to rozhodně chceme být k dispozici a pomoct, protože děláme fundovou. Děkuji, já jsem tady tenhle ten seminář chtěla pořádat právě kvůli tomu, že člověk se po té krajině nemůže dnes ani podívat, aby mu nebylo smutno. Jenom jsem chtěl hrozně podpořit každou aktivitu. Sice vzniknou platformy, ale co jsem byl na jednání nějaké platformy, tam se natáhne ukrutné množství lidí, kteří tam jdou proto, aby fungovaly jako balvany. Hlavně, ať se nic nezmění, ale každý rok, když se to povede, zdržovat dobré. A teď jako jo, a docela mi z toho bylo smutno, bylo to obrovská platforma, evropská, bylo tam spousta lidí, spousta projektů, když se podíváte na ty výsledky, tak si říkáte, ty to snad nemají lové v pořádku, ty prachy utratili na naprostý krávoviny, které nemají vůbec smysl, jo, ale prostě běží to, ten se na tom přiživí a tak dále. Čili platformy jsou super, ale ty jednotlivé iniciativy a ty další podpůrné hlasy mají obrovský význam. Já bych tady jenom možná upřesnil, že ta platforma neziskovek nefunguje tak jako ty obří platformy v Evropské unii nebo průmyslové platformy. Je to spíš sdružení nevládek, jako je Stůž, který pravidelně se třeba s tím ministrem scházejí, pravidelně to ministerstvo s ním komunikuje, ale máme tam spíš šanci získat spojence, protože těch nevládek ekologických jako není tak moc a ty lidi jsou tam většinou aktivní a spíš hledají ten problém řešení. A jenom bych podpořil to z Akademie věd. Akademie věd má komisi pro životní prostředí, řada členů Stuže je členy té komise, takže možná, že by to bylo téma pro pana doktora Šrama a tu jeho komisi pro životní prostředí. Tu taky vláda poslouchá přece jen trochu jinak než jednu obyčejnou nevládku. Že vidím jako další cesty, půjde to jednu věc, prosím vás. Jsem potěšen z toho, že chcete vracet sedimenty zpátky do lesů a na pole, nicméně podle současného odpadového zákona se jedná o toxický odpad. No, ono se v tom trochu drobátko těžké pohy taky. To není tak úplně pravda. Ono to tak úplně není, ale zároveň, jak je všecko ze všim, tak já musím jakoby počítat, že ten sediment, doteď to bylo hnusný báno a co do něj spadne v pohodě. A já musím počítat s tím, že to je surovina a tím pádem se k němu musím taky tak chovat. A jako, že ho někdy budu používat, takže máme, já nevím, v tom, že je vybagrovaný bláto z rybníka, protože má moc stříbra, nebo ve vsi byly fotolaboratoře, když ještě běžel ten proces nově na stříbru. Čili, jo, vlastně choval jsem se k tomu jako hlupák. A v celý přírodě, v celý krajině jsme se tak chovali. A o tom je ta recyklace, kde si musí říct, ty, já ten sediment budu někdy potřebovat. Tak ho nemůžu zničit, jo, je to, já vím, že to je toho spoustu, ale někde do toho kousnout musíme, jinak se chováme jako trdla a zánik té populace je celkem dohledný. Abych já upozornil na to, co tady pan doktor Wendl jako nabídl, a to je, že při té radě vlády pro udržitelný rozvoj, která vlastně je sice jenom poradní, ale přece jenom jí předseda a dokonce tam jako skutečně i předseda jako ministerský předseda,
tak tam je ta jeden ten výbor, který se zabývá vlastně teda krajinou, vodou, biodiverzitou, pracovní skupina je přímo provodu, tam je tuším, šéfem je pan doktor Dušek, který je jako naprosto spolehlivý člověk, odborník a všechno. A touhletou cestou, že by se to dalo jako poměrně, si myslím, zvládnout jako poměrně rychle. Jo? Navíc je tam výhoda, že tajemníkem je pan doktor Bendl, který je sám geochemik, čili to rozumí, čili je jako přímá cesta, poměrně velmi jako rychlá cesta, jak tyhle ty věci dát někam dál. Tak začneme tím, že nám všichni pošlete své názory, my z toho uděláme stanovisko, dáme to doktoru Bendlovi a ten uváží, co se s tím dá dělat dál, aby to fungovalo. Ne, doktor Bendl je tajemník, rozumíte, dobře. Ale tajemník ten vlastně tam má svoji určitou roli jako z toho úřadu vlády, ale my máme členy, jak ze stuže, tak prostě z dalších nevládek a podobně, který přímo jsou v těch strukturách této rady. To znamená, přes tyto členy to můžeme udělat buď přes ten výbor, nebo tu pracovní skupinu, případně i dokonce přes tu radu vlády, kde náš předseda je jako v radě vlády. Že? Takže máme úkol, tak během měsíce bychom na to měli zapracovat. Já se jenom zeptám, co se přesně budete chtít? Budete tady chtít, aby zakázali prádelná používat fosfátový prací prášky? Já myslím, že ne, že po nich budeme chtít komplexní řešení problému. Něco konkrétního. Do 5 let zákaz používání. To bude jeden z bodů. Jeden z bodů. Takhle si to normálně. Už pracoval v Unilevru na vývoji bez fosfátových prací prášky. To byl fosfát nahražený zeolitem. A tím pádem teda nebylo výjimky, tady teda konzument si kupuje prostředek, kde není fosfát a je tam zeolit, ale zřejmě z vašich řečí vnímám, že tady je nějaká lobby, která to fosfát, která může používat. Ono je to logický, ono jako Maroko, kde jako byl obrovský takový ten kopec s tím fosfátem, tak to přišlo jako o zákazníky. No takže museli poslat lobbyisty veřejně jinam, aby teda získali odbytiště. Já nevím, já nejsem jako na výši, tak nevím, jestli je to pravda, že tady ty prádelny smějí ten fosfát používat. To je to levnější, že jo, než ten zeolit. No, nevím. Ještě se dá mluvit o nějakém kadmiu, který provází severoafrické fosfáty. No. Já jsem se totiž domnívala, že to je evropská směrnice, že už se ty fosfátové prášky používat nesmí. No musíme to práci a věcí prostředky. Kromě profesionální užití, a to je v okamžiku, kdy s tím práškem nakládá osoba poučená a proškolená. Okay. No, to je v českém zákonodárství nebo je prostě... V českém zákonodárství je tím, že je to nařízení, tak bez jakýkoliv implementace platí rovnou ve všech členských státech. A ta implementace je jenom, že do nějakého chemického zákona se dalo, že kdo to nebude dodržovat, dostane pokutu. Ale je proti tomu velký tlak v rámci Evropské unie teď, takže vlámové jsou ty první spouštěci a přidávají se k tomu další, že opravdu toto teda ne. Jo? Ale platí to opravdu jak pro ty prací, tak pro mici, či tabletky do míče například. No, takže to je celé evropské. Já jsem neslyšel jako o celé kvantifikaci, ale je známo, že daleko víc než 50% fosfátu je ze zemědělství, z lidských a zvířecích exkrementů. A to jsou věci, které se teda nedají nějakým způsobem regulovat, že to prostě přijde do toho odpadu. Takže to je pravda, jsou projekty přímo na recyklace u zdroje, dokonce jsou projekty na desar, jako že máte dělené toalety, kde chytáte fosfor přímo z močí, kde ho je dominance, kdežto ve stolici je z dusíku. A tak dále, těch projektů běží opravdu hodně a
celkem jsou realistické a až nám to může připadat jakkoliv, tak třeba v Asii toto běží ve velkých. Tak ještě poslední, asi už budeme muset vyklidit prostor. Já se jenom zeptám o dovolení, my budeme mít 15. září výbor pro krajinovou biodiverzitu, to je jedno z těch témat, jsem tam měl právě kvalita povrchových vod, inspirován situací léta a i tohletím seminářem. Jestli mohu ty vaše prezentace, které jsou perfektní, rozposlat ten členům výboru už jako předem, aby to měl jako materiál, kterou jestli s tím souhlasíte, všichni kývají, tak děkuju. Já to zpěděl, to je perfektní, samozřejmě. Kromě té prezentace, co byla z toho Brna, tam bychom ztratili tu animaci, teda. To nevadí. Ale tak ta byla hezká. Tam byly zajímavé, proč tam vznikaly ty prsty třeba, teplotní. Zkoumali jste to? To jsem řekl jako výzvu, když skončil ten projekt. Bylo dobře, když se jen do těch detailů zabýval tím, co se tam vlastně děje. Kromě toho, co říkáte, je celkově. Někdy na izotopech kyslíku třeba ve Slapský přehrádě, tak se ukázalo, že ona, ta řeka, když pustí někde třeba 10 km, tak ona se jakoby prstovitě si najde teplotně, hustotně svou úroveň, ona teče někde v dolce a doteče z toho práce. To je v Brně to tež, to jsme tam. Má nějakou svou teplotu, nějakou svou hustotu. A pak jsou ještě zajímavé, jestli ty anorganické prostředí toho dna, když se to strážilo tím železem, jestli oni občas to znovu bakteria organika nezredukuje a nepustí ho nahoru, nebo to jste ještě neskoumali. Můžou být chemické. A jinak dobrý, že se děláme tím železem, to je opravdu přirozená věc. U toho lidi tušek nikdy neví, jestli náhodou tam nezůstane nějaký ten toxická část toho výniku, když jsou to železo, to je přirozená záležitost, to myslím, bylo velmi citlivě zvolené. Autoři jsme nebyli vědět. Takže já si myslím, že bychom mohli diskutovat ještě velice dlouho. Jsem ráda, že se diskuze tak vyvinula. Pokusíme se z toho udělat nějaký praktický závěr, aby to neskončilo jen pustým žvaněním. A poprosíme vás o spolupráci a o pomoc, protože zřejmě nemáme osvíceného vládce a tak osvícenou vládu, aby to na to přišla sama.